Takže já myslím, že zvolna klidně. Jo, slyšíme se. Můžeš. Dobře. Tak my pomaloučku začneme, protože ještě tam vidím, že někdo si tam doobjednává. Ale vy už tak jako vzorně tady sedíte, už asi hodinu, tak to bylo dobré začít, protože se, než se vám začne chtít čůrat, nebudeme dělat přestávku, takovou tu generální hlavní přestávku, takže kdyby někdo potřeboval, tak si prostě potichoučku prolezte, vylezte, dojděte, vraťte se nebo nevraťte, podle toho, jak to budete cítit. Pustíme se do povídání, předpokládáme, že budete mít zvídavé dotazy a já vám nejdřív řeknu, co je v nabídce. V nabídce je povídání o takzvaně, jak se tomu říká, EOV, extraokulární vidění. A toto extraokulární vidění, jak asi víte, se poměrně rozšiřuje po České republice, i v jiných zemích samozřejmě, ale taky tady u nás. A zde přítomné dívky, ženy, se tomu věnují. A je to Kateřina Kuřátková. Pavla Pospíšilová. Jak víte, jak se potřebují, jejich jména mají zkratku KKPP. Takže podle toho si to budete pamatovat lépe, než podle těch jejich jmen. To znáte, jak vždycky si člověk pamatuje tu blbost. Čo? Takže KKPP. A oni... Já se zeptám KK. Co ještě... Já to jako od ní vím, ale poprosím už ní, aby vám řekla, koho tady... Jaké tady má spřízněné duše, Pavla a Káťa, které se taky tady objeví na jevišti a někteří z nich i vám ukážou to, o čem vlastně si budeme povídat. Tak vezme si svůj mikrofon, nebo třeba bych ti dal můj. Já vidím, že chceš ten můj, ale máte tam svůj volky. Pavla, jak vidíte, citlivě to okamžitě udělala. Lidé, kteří pracují s EOV, se vyznačují zvýšenou citlivostí. Takže, kdo tady ještě je jako překvapení? Tady jsem mít citliví lidi. A to například? A máme tady tamhle Kubu, protože jsme si říkali, že vzhledem tomu, že metodika EOV byla původně primárně sestavena pro děti, takže budete chtít vidět asi nějaký dítě. Takže tady máme Kubu. A pak jsme čekali, kdo vlastně dorazí. A dorazila nám sem Zlatuška, která vlastně si taky prošla kurzem extraokulárního vidění. Takže i tu bychom možná sem vzali, aby vám řekla... Já jsem na Zlatušku velmi zvědav. Slyšel jsem, jak to postupovalo, jak to bylo, co všechno si překonala, kam se posunula, je to úžasné. Jak se moc těším. A pak tady máme několik lektorů, hodně lektorů tady máme. Takže když vás to pak bude zajímat, tak si můžete najít někoho, kdo se vám zdá sympatický a s ním pokračovat. Potom do noci dostanete brýle. Teda brýle, já to můžu, je to maska. Dostanete takovou tu masku, přes kterou... Máme dvě masky, můžou si vybrat. Ano, můžete si vybrat. Já jsem podstoupil několik lekcí EOV právě u zde přítomné Katky Kuřátkové, ale nejsem dobrým žákem, protože nemám ten čas, abych pravidelně každý ten týden těch 10 lekcí absolvoval. A ona taky je docela vytížená, má hodně povinností, takže se nám nedaří se úplně tak scházet tak často, aby lekce byly účinné, ale mohl jsem si ověřit, že přes tu masku moc vidět není. Zatím přes ní moc nevidím nic, takže nejsem zrovna nějaký speciální fenomén, ale mohu vám vyprávět o tom, jaké to je, když nic nevidíte. Nebo, lépe řečeno, něco tam vidím, ale to potom můžu povídat o tom. Ale chtěl jsem si to vyzkoušet proto, protože hned vždycky první reakce na to je, že to je podvod. Že to je taková ta první reakce lidí. To musí být podvod. To není možné. Jako jak co to je za blbost. A pak vždycky najdou nějaký od toho Sisyfa nebo od nějakých podobných jakoby, takových přejících lidí, kteří přejou každému, aby rozvíjel své schopnosti nezvyklým způsobem. A oni usvědčí vždycky ty lidi z nějakého podvodu nebo z nepravosti. Nějak to jako provedou. Tady myslím, že oni se soustředili na toho Marka Komisarova. Ještě možná zmíníme Marka Komisarova, který dělá jakoby něco podobného, ale není to ta metoda EOV, to možná vám řekne Káťa nebo Pavla, v čem se to liší, a pokud vím, oni se soustředili na něj v tom útoku, jakože to je podvod a to. Takže prosím vás, s tím Markem Komisarovem to nemá nic společného. Takže i kdyby on, ale zase znáte tu reportáž z televize Prima o něm,
to natočil pan Klíma. A ten to tam jel právě usvědčit z podvodu a pak zjistil, že to všechno funguje, že? On se tam to bylo obráceně, on chtěl dokázat podvod a ke svému šoku zjistil, že to funguje s těma dětma. Takže o tom natočil velmi pěknou reportáž teda. A takže co, pozveme Kubu, nebo takhle, řekněme si něco na úvod. Já odpovím na to, co jsi teď říkal, že těch škol je víc, kromě Komisarova vlastně ještě Ruská škola pan Broníkov, který se taky vlastně věnuje extraokulárnímu vidění, ale my pracujeme s metodou, která pochází z Mexika a společného něco máme, obě dvě ty metody, a to je právě to vidění bez těch očí. Takže no ne bez očí, ale přes tu masku. Skrze masku, ne skrze zrakový orgán. A to je to stejný. Rozdíl mezi mexickou metodologií a tou ruskou je ten, že vlastně my pracujeme hodně s podvědomým nastavením a to vidění je tam jenom taková jakoby třešnička na dortu, kde si to můžete vyzkoušet a není to zas tak úplně důležitý, jestli člověk nebo dítě vidí nebo nevidí, respektive hlavně pro rodiče. Člověk nebo dítě. Pardon, já jsem se pozastavil na označení člověk nebo dítě. No my tam vydáme dost rozdíly v tom. Ano. Protože kdyby tam nejdřív přišel člověk, tak už nemusí přijít to dítě. A to je právě jakoby ten... Ty tomu neporozuměl nikdo, kromě mě. No, že my říkáme, že ta metoda je taková obrácená terapie na rodiče. To tady možná taky jsou nějací rodiče, takže by taky o tom mohli vlastně něco povědět. No ty to pochopili a šli na ten kurz. A možná je dobré říct, že v tom Mexiku ta metoda už běží přes 30 let, tak nějak, že jo? No co my víme, tak vlastně už v 70. letech byl pan Guillermo Altamirano, který vlastně začal popisovat to, že při určitých jakoby mentálních cvičení, speciálně u dětí, začínají popisovat to, že vidějí vlastně věci v místnosti nebo i mimo místnost a přitom mají zavázané oči. Ale ta metodika, tak jak vlastně my ji používáme, jak ji předáváme tady dál, tak je někdy od roku 2011. A tam ti tvůrci, těch je zase není úplně jeden, nebo hlásí se k tomu více tvůrců, jak to už tak bývá u něčeho, co ve světě funguje a co se vydaří, tak je někdy těžké, že někteří mají dojem, že to vymysleli dřív než někdo jiný a úplně zapomenou na princip celé té metody, která je o té synchronicitě, o tom, že je něco přítomného v tom společném poli a že je trochu jedno, kdo to jako takzvaně uvidí první. Já jsem to zažíval, když dělám 4 dohody, že jo, a za mnou chodili velcí zastánci Carlose Castanedy a vysvětlovali mi, že to Ruiz ukradl Castanedovi a že Castaneda byl první. Já jsem jim říkal, jak první, jako v čem byl první, v tom, co je tady tisíce let, byl první Castaneda, nebo co blbnete. Jo? Že vždycky, no, že my jsme posedli tím autorským právem, tím, co neexistovalo ve středověku, že jo, v těchto dobách, žádné autorské právo. Tehdy, když někdo přeložil třeba dílo z jiného jazyka, tak ho prostě podepsal a bylo to. Jo. Tam nebylo, že jako se hlásí tomu původnímu autorovi to, co dneska na tom všichni lpí, ještě aby měli ty tantiemy, že jo, a tak dále. Takže tam je okolo toho jsou nějaké různé takové jako debaty. Nicméně ti tvůrci pracují tak, že tu metodu se snaží taky aplikovat ve školách. Dostat jí do škol, dokonce i jako předmět, že jo, jako školní. Takže v tomto Mexiko je před námi hodně napřed, podobně jako Indie se svými vlaky, jak jsem se dneska dozvěděl. Některé země nás prostě předběhly docela. No, v Mexiku je asi 8 škol, které pracují vlastně s metodikou a paradoxně se to uchytilo ve školách, nad kterýma v podstatě zlomili hůl a řekli, že tam už stejně nic nepomůže, tak ať si tam dělají s nima, co chtějí. A bylo to opravdu v takových těch oblastech, kde jsou děti z velmi chudých rodin a buď jeden nebo dva rodiče, ale většinou jsou ve vězení. Za nějaký kriminální činy a Vere nám popisovala, že když tam přijeli... Vere, řekni jméno. Vere? Jo, taky se možná vrátím k tomu původu. Jak se říkal, kdo je tvůrce, tvůrce a tak, tak teď se o tom trošku vedou debaty, ale metodologie EOV, tak jak vlastně my používáme ty techniky a ty meditace, tak channelovala nebo byly dány paní, která se říkala Marla, nebo vědmě, která se říkala Marla, celým jménem Marie Socorro Ferez Farfán. A ona část svého života, nebo většinu svého života, žila se španělskou královskou rodinou
a byla jedna z hlavních léčitelek španělské královské rodiny a měla vlastně velmi komplexní pohled na lidské zdraví a ona sama učila doktory, kteří měli nebo viděli přesah a neomezovali se pouze na fyzické tělo, ale i na energetické. A vlastně tady k těm materiálům získali přístup vlastně dva lektoři. Jedna je Vere Carvajal a Noé Esperon, který spolu založili tehda v té době vlastně asociaci Viendo por el Mundo. A potom se pracovně rozešli a Vere vlastně potom začala pracovat s touto metodologií dál po celém světě a přes Rakousko se dostala do České republiky a vlastně byla naší učitelkou a stále je naší učitelkou a my vlastně pokračujeme s tím. Dušika s tou Vere. Mm-hmm. Pokud jste viděli Dušika o tom extraokulárním vidění, tak tam jste viděli tu taky Káťu, která to učila. A Vera vlastně s náma spolupracuje na denní bázi, s ní konzultujeme některé třeba případy, které jsou takový těžší, ale jednou za rok potom jezdí sem do České republiky a dělá další vlastně školení, ať už pro lektory, tak veřejnost, který mají určitý přesah a další techniky, které i my můžeme využívat právě v rámci té metodiky extraokulárního vidění. Tak, to je tak pro začátek. Teďka asi se něco padla. Já jsem jenom chtěla doplnit, jak Káťa začala mluvit o těch školách, tak i naším záměrem je, aby jsme tuhle metodologii dostali do škol, protože za nás má obrovský přesah na děti, které si projdou kurzem a prošlo naším kurzem lektorským i spoustu učitelů, psychologů a vidí vlastně ten vliv na tu dětskou psychiku, na tu soustředěnost ve škole a vlastně je s nima daleko lepší práce, takže naším záměrem je pomalu dovíst tuhletu metodologii až do škol. To, že je s nima lepší práce, neznamená, že by byli poslušnější, ale jsou soustředěnější. Jo, to není o tom, že by to dítě bylo takový jako podajný, ale je vnímavější. A často to funguje pro děti, které mají ty takzvané různé poruchy, jsou hyperaktivní nebo úzkosti nějaké mají, poruchu autistického spektra a takovéhle věci. No, asi pozveme Kubu, protože já jsem slyšel, Kubo, že tobě není úplně dobře dneska a že máš nějaké povinnosti ještě zítra. Tak začneme Kubou, aby mohl potom odejít, aby mohl se dostat, aby se mohl dostat do postele. Tak to je Jakub, je zde. Kubo, teďka jsi to tady poslouchal, co povídáme, co bys si k tomu chtěl dodat? No. Já si myslím, že všechno, co jste řekli, je pravda. A jen bych chtěl říct, jak jste říkali o té psychice u těch dětí, tak já s tím souhlasím a rozhodně pro mě bylo, já jsem mýval hodně úzkosti, že jsem se zbudil v noci a celý jsem se třásl a prostě byl jsem úplně spocený, blbě se mi dýchalo a vždycky jsem se běhl k rodičům a nedokázal jsem usnout. Pak jsem začal brát EOV kurzy. A tam jsem vlastně ani jsem neřekl, že mám problémy se spaním. A najednou za pár těch lekcí jsem začal chodit míň a na konci už jsem nechodil vůbec. A vlastně někdy... Co, že chápete zkrátky, nechodil za těmi rodiči, ne, že by přestal chodit. Já to radši dávám, někdo by si mohl myslet, že si přestal chodit a to už vůbec nechodil, to je výsledek těch kůzů. Vlastně nějak věděl. Hmm. Slyšel jsem od Káti, že ty máš nějaký příhody ze školy, se spolužáky a takový, že asi tam různě něco předvádíš a oni jsou... No. A ani ne, ale jednou jsme ve třídě měli takový program, kde oni nám zavázali oči a měli jsme z plastelíny vytvořit nějakou figurku. A já jsem viděl přes tu masku a pak se mě všichni ptali, jak to, že mám tak dobrou figurku a já jsem řekl, že to byla asi náhoda. Tak a teďka se toho ujměte, já mám na mikrofon, děvčata, jak, co byste chtěli s Kubou, jakoby, víte, ona, abyste tomu rozuměli, tohle to se normálně nepředvádí, není to určeno předvádění, to není jako něco, jako v cirkuse, že máme tady cvičenýho Kubu a ten nám červené naše kousky,
Je to tady pro tuto společnost, pro toto společenství, teďka Líbancovité, které se tady sešlo. A Kuba byl ochoten přijít. My jsme, Káťa to nechala úplně tak jako otevřený. No a on prostě řekl, že přijde. A teďka tedy jde o to, abychom vytvořili příjemné pole pro něj, jaksi příznivý, protože i to všechno hraje svoji roli. Jo, jestli člověk tam, někdo tam vysílá takový to podvodu, ale podvodníci. Tak ty děti to potom všechno snímají, protože jsou docela citliví. Tak prostě se podíváme, jak teďka bude. Káťa, já ti dám tady ten mikrofon. Ano, v podstatě, když nevidíme přes tu masku, tak to má svůj důvod. A většinou to, co nám blokuje vlastně to vidění, je ten náš rozum, který právě říká, že to jako není možný. A někdy stačí opravdu jenom ta negativní myšlenka nebo ta pochybnost, co může vlastně zablokovat vlastně tu schopnost vidět. Protože každá vaše myšlenka má velkou sílu. A nám se to takhle ukázalo, když jsme natáčeli s Petrem Horkým taky dokument právě o dětech, který vidějí skrze masku. A vzali jsme tam děti, které vidějí za sebe. A když jsme to začali právě natáčet, tak v podstatě tyhle děti, které se málo kdy, řeknu, netrefějí a opravdu s každou jistotou berou barvy, obrázky a tak, tak jsme začali točit a prostě netrefili se ani jednou, vůbec nic neviděli. Takže jsme tam stáli a říkali jsme, tyjo, co bude? Protože tam přijel celý ten štáb, že jo, celý ten tým. Ten Petr Horký, vlastně jeho dcery si prošly kurzem extraokulárního vidění. A tehdy tam s náma byla Vere, která dělala rozhovor a říkala mi, zeptej se toho kameramana, jestli tomu jako věří. A já jsem šla za ním a říkám, věříte tomu? A on, no to je nesmysl. A já říkám, my jsme potřebovali, abyste k tomu zaujal takový jako nějaký neutrální postoj. A on fakt musel si odejít jakoby vedle na kafé. A pak se vrátil a ty děti začaly vidět a začaly úplně perfektně načítat ty věci, co byly za ním. Takže opravdu ta myšlenka, zaujměte neutrální postoj, pak si o tom můžeme povídat. Jarda se to pak nasadí úplně stejně, ukáže vám, že nic nevidí. Takže vlastně, já myslím, že on se nerozkoukal právě kvůli tomu. Je to tak? No bys ukázal, že ty nevidíš a někdo vidí, že? No ty jsi to chtěla, abych já to tak tak já jsem radši to pozdržel, ty kusy. Ty bys to stejně nevěřili. Tak, teďka... Tak jo. Velrybu. Musíš to ukázat, ty dozor. Modrá a je na... Normálně bývá ve vodě, ale teď je na nějakým červeným plátně. Krab fialový. A na jaký kartu, na jaký, jakou barvu má ten podklad karty? Žlutou. Výborně, já bych se dělal. Já musím se testat, tak to asi, no. Chobotnice. Jaký podklad karty? Bílý, ale nejsem si jistý, jestli je modrá nebo fialová, teď se mi ty barvy to umutá. Co, chobotnice, ono se to odráží, ona je taková rošedivá. Jo? Loď. Je tam i kousek vody, ale jinak je na zeleném. Jakou má plachtu? Bílou. Uh-huh. Nahoře? Tu malou? Co je nad to, no? Zkus se podívat, až se... Lepka. Uh-huh. Je tam taková mini černá vlaječka, ale na začátku jsem si toho třeba vůbec nevšim. Jdu ještě dál, jo? Jo. Nemo. Aha. Ale buď se mi to zdá, nebo je oranžovej, pak je takový červený nebo hnědej a pak je... Jsou mají nechty, Tak zkusíme nápis, jo? Hravý. Super. Můžu dál? Aha. Nadšený. Super. Šťastný. Super. Já už nemám pro mě. Vděčný. Super. Tak už jdu za dveří. To bylo těžký, jo? Už je daleko. Červená barva a písmenka. Tak pojď písmenka. Zkus se zaměřit.
jedno. První. Kreativní. Výborně. Super. Možná by ještě Kuba mohl říct, jestli si vzpomíná, jak to začínalo, když jsi začínal vidět. Vzpomínáš si ještě, jak to probíhá, nebo přes to vidíš? První jsem mýval, že jsem viděl jako tady takhle. Pak jsem, ono se to měnilo hodně, ale pak jsem měl třeba tady takhle z čárku a tady takhle z tečku. Jakou čárku? Takovou, no, takhle z takový měsíček naopak. Tam měl a teďko mám tak tady někde, no. Viděli jste, že se točí jako? Mm-hmm. No totiž vždycky v té masce je určitý úhel, kde to vlastně začnu vidět, proto i někdy ti, co vidí, mají třeba tendenci nějak jako tu hlavu naklánět nebo trošku zvedat bradu. Hodně těch účastníků vidí právě spodem, protože to je vlastně jediný logický vysvětlení pro mozek, kudy můžu vidět. A potom pak tam právě přichází ta pochybnost o tom, že se dívám dole a je tam ta díra. A ono to opravdu tak vypadá pro toho, kdo se dívá, protože to EOV je vlastně schopnost vidět materiální věci bez použití fyzických očí. Takže opravdu na tom začátku se vám to tam právě takhle Kuba popisoval, se v té masce, která je úplně vlastně tmavá, tak se tam začnou objevovat světla a vlastně přes to světlo koukám ven. A to, co vlastně říkají dětem vždycky v té škole, je zapni mozek a my říkáme vypni mozek. Protože jenom v tenhle ten moment, kdy vypnu ten mozek, tak dokážu využívat vlastně další kapacity mysli, který máme, ale využíváme v podstatě jenom na myšlení. No a ještě někdo, ten měsíček, tak on byl třeba první, byl fakt jako, kdyby tam byla mlha, nebo znáte takový ten pocit, jak se vám tak zamlží před okem někdo? No, tak, takže tak to vypadalo. A potom po nějakým zase pár těch EOV lekcích, tak se to pročistilo a viděl jsem, jak kdybych jsem se koukal takhle. A teďka, když jsi koukal, jsi viděl lidi tady přitom? Jo, viděl. Viděl? A můžeš ještě si zakrýt oči? Jenom tak jako, tak, a teďka, jak to tam vypadá? Vidíš lidi v sále? Jo, vidím. Vidíš? A můžete třeba někdo zvednout ruku? Pořád, nebo si, ne, spíš si, ne, jeden jenom. A co drží? Vidíš něco tady? Palec nahoru? Tam je palec nahoru. Tady pivo? Tady pivo, ano. Tady je ta sklenička? Klidně se někdo zezadu můžete postavit a udělat nějaký gesto rukama nebo nohama. Jo. A Kuba může zopakovat. Jo, to je jenom tak jako jsem poprosil, abyste věděli, že to není, že to nenacvičila s ním Pavla nějaký písmenka. Prostě vás vidí, nebo nás všechny. A víš, co mám na tričku? Víš, moje tričko? Už tam ryby. Je, no. Dobrý je. Tam jsou takový lidi, nebo? No, nahoře, že? Jo. No, prostě to takhle vidí. No. Takže s tím se musíme smířit. Kuba vidí často masku, když se otočí. A vidíš i za sebe? Nebo jak máš? Jak když jsem mýval ty pravidelné jako lekce, tak jsem mýval takový období, kdy jsem doma jednou viděl za sebe, ale teď už to nemám. Jasně. Tak jo, má někdo nějakou otázku? Tady je otázka. Jak dlouho takhle vidíš? Jak dlouho takhle vidíš? Když jsi se naučil? No, myslím si, že 2 roky, asi tak, 2,5 možná. Kolik ti bylo, když jsi s tím začal? 9, 10. Mm-hmm. Ideální věk. A to vidění až po těch lekcích EOV, nebo už to mělo předtím jako samovolně? To, jestli jsem tam viděl už jako... Jestli předtím, jestli měl nějaký samovolně... Ještě, když jsi začal chodit na ty kurzy EOV, jestli jsi předtím už viděl? O, ne. No to vidění mi vlastně, když přijde kdokoliv, ať teda člověk nebo to dítě, tak my nikoho neučíme nic nového, protože všechno to máme v sobě. My se s těmahle schopnostma rodíme, ale postupně je zapomínáme, takže my děti vlastně napojujeme, nebo i ty lidi,
napojujeme zpátky na svoje schopnosti a učíme je, jak je využívat. Jo, není to vůbec nic jako cirkusového, ale máme je všichni, takže všichni můžete vidět extraokulárně. Kubo, je to namáhavý, jako když teďka máš tu masku a pak si sundáš, tak si trošku třeba mneš ty oči, nebo? Je to částečně kvůli tomu, že najednou mnohem víc světla vidím, ale je to zároveň, když jsem to trénoval častěji, tak to nebylo to, tak jsem nic necítil, ale teď, když to dělám třeba fakt jednou za čas, tak to mám, že mě po nějaký chvilce začne tak jako tady táhnout. Já jsem ještě chtěla říct, že vlastně jsou děti, kteří přijdou na kurz, nasadí masku a hned vidějí. A jsou to většinou velmi malí děti, třeba 6 let, 7 let, anebo děti, které jsou třeba hyperaktivní nebo přijdou s diagnozou ADHD, tak ty většinou prostě nasadí masku. Moje taky dcera, když se nasadila masku, říká, mama, já tě vidím. Jo, takže je to, ale třeba u dospělých, já jsem osobně nezažila, že by přišel dospělý, nasadil si masku a hned viděl bez... Ty jsi to ještě nedokončil, takže... Ještě šance. Jde má ještě šanci, ještě 3 lekce má šanci. Vlastně, jak říkal, že ve škole modeloval, tak s čím si modeloval? Co jste měli na očích? Tuhle tu masku nebo něco jiného? Byl to jakoby šátek, ale ne takový ty šátky, jak přesně vidí úplně každý, ale takový fakt jako zatmavený. Můžu se zeptat, nejde si jako říct, jestli to jako využití prakticky, tak nevědomí lidé tuhle tu schopnost, jako kdyby umí, dokážou rozvíjet. Tam mě to přijde vyloženě, že si to o tom jako říká. Já se omluvím, že takhle vám skočím ještě v té řeči. Víte, tam je taková křehká věc. Oni nevidomí lidé vidět nechtějí. Proto nevidí. Ono je to těžké pro nás pochopit. Když je někdo nevidomý od narození, když někdo ztratí zrak, tak to je něco jiného. Jo, během toho života. Ale když je někdo nevidomý od narození, já jsem třeba dělal rozhovor s Robertem Lombinem, to byl chlapeček tehdy 10letý a on vyhrál ten Zlatý oříšek, on nejchytřejší dítě, nějaká ta soutěž v Českém rozhlase. A to byl takový rázný kluk, ohromně vtipnej. A já jsem se setkal s jeho maminkou a s Robertem jsme natáčeli tehdy s Olgou Špátovou u něj doma. A já jsem právě říkal, a Roberto, a ty bys si chtěl vidět, on v žádným případě ne. Jo. Prostě my máme nějakou představu, ale je to úplně stejný, jako když bych se vás zeptal tady všech v sále. Všichni toužíte otevřít telepatii, jo, a část, no, tak když se vás zeptám, tak řeknete jo, ale pak, kdyby vám někdo řekl, co pro to máte udělat, tak řeknete, ale tak, protože pak zjistíte, že nesmíte lhát vůbec, že musíte být transparentní. Aha. Tak to možná, ne. My to když první doporučení, které dáváme rodičům, je, že od této doby dítěti nelhat a fyzicky netrestat, protože dítě se stává vědomějším a citlivějším. A setkali jsme se s reakcemi rodičů, kteří říkali, jako v ničem? No, v ničem. A jenom ještě jedna odpověď. Dívka přišla na představení 4 dohody, nevidomá, s pejskem, takovým tím vodícím. Holka, 15letá. A říkala, bylo to krásný, šla tam jako za mnou, chtěla se mnou mluvit. A tehdy Mark Komisarov ty kurzy dělal zrovna vedle klubu Lávka. Přímo tam v té vedlejší budově. A já jí říkám, hele, tady je Mark Komisarov a on tady dělá tyhle ty lekce a tam by si mohla vidět. A ona řekla, to bych nechtěla. A já to tehdy nechápal. A říkám jí, a jako proč? A ona řekla, to by mě vzali psa. Rozumíte, ta logika je tam jiná, než my si myslíme. A pokud by někdo toužil se rozkoukat, tak by asi ta metoda mu mohla opravdu pomoci. Ona tam je jedna věc, že kromě toho rozumu, který to blokuje, tak to blokují naše emocionální zátěže, traumata nebo určitý podvědomí vzorce, na kterých vlastně my pracujeme, nebo který se během té metodiky opravují nebo rozšiřují.
A ve chvíli, když přijde člověk, který nevidí a přišel o zrak, jak ty si říkal, tak tam kromě těch všech věcí, který má normální člověk, který přijde, tak je tam ještě to trauma z toho ztráty toho zraku. Takže tam je vlastně ještě další práce a hodně se pracuje vlastně s tímhle traumatem, že o ten zrak přišel s lítostí, smutkem a dalšíma emocema, které vlastně jsou s tím spojený. A ve chvíli, kdy se ten člověk narodí slepý, vlastně narodí se tak, tak to rozkoukávání probíhá přes barvy. A vzhledem k tomu, že nemají stejnou definici barev vlastně jako my, tak je složitý vlastně, aby pochopil, kdy vidí červenou, kdy vidí žlutou, protože když se rozkoukáváte, tak to nefunguje tak, že hnedka ty věci vidím, ale jsou i děti nebo dospělí, který skončí u toho, že vidí pouze barvy. A kdy vidím barvy a přechody barev, tak potom teprve začínám vidět ty věci zřetelněji. Oni se tak jako ukazují a ztrácejí. A že v jeden moment to vlastně zůstane přesně takhle, jak teď třeba vidí Kuba. Kubo, pozveme tátu? Co? Ano. Táta. Já ještě řeknu, že... Je tvoje máma, já nevím. Není, ale Kuba má ještě ségru. A ségra, ta tady není, ale Bája si taky prošla kurzem EOV. A oni jsou diametrálně odlišní. A možná by bylo i zajímavé právě srovnání doporučení, které dostali rodiče vlastně, nebo jak jsme pracovali s každým tím dítětem. No vůbec, jako vůbec to obecně, co to pro vás, jako co vás tam přivedlo k tomu a co to potom pro vás jako pro rodinu přineslo? Tak to je krásné. Kuba tady je cvičenej, ten takhle jako už se rozkoukal, já ještě ne, takže mě se před tím publikem bude hovořit něco hůř, tak on že to bude takové trhanější. Ale když začnu tím, co nás tomu přivedlo, tak veliká náhoda. Samozřejmě skrze kamarády, kteří už si tím prošli, kteří v tom byli nějakým způsobem zapojení, jsme dostali kontakt, hledali jsme nějaké řešení Kubových nočních běsů, protože ono pravda je, že když se ta jeho nespavost táhla třeba celý týden, tak ta práce pak taky podle toho vypadala. Spali jsme tak 2-3 hodiny. Nespavost se týkala celé rodiny. Nespavost se týkala celé rodiny. A tohle bylo nabídnuto jako jedna z možností a proč to neskusit. No a ty výsledky se dostaly, jak Kuba už říkal, velice rychle. Takže to byl důvod, proč tam šel Kubík. A Barunka, jak tady už padlo, tak ta je úplně z jiného těsta. Zatímco Kubík je otevřený a takový jako pro každou špatnost, tak Barunka je velmi přísně racionální typ, která doteďka, přestože si sama opakovaně prokázala, že vidí, tvrdí, že to určitě je jenom proto, že si špatně nasadila masku. Takže tady holky vystavovala velice obtížným situacím, kdy museli dávat masku přes masku a ještě něčeho zabalit, aby se opravdu ujistila. A i přesto, že to správně identifikovala, byli to dokázaný videem, tak to teďka pochybuje. Takže... Ale pokračuje, protože i ona pochopila, že to ten efekt chtě nechtě i proti její vůli přineslo. Takže Bája, která kromě toho pragmatismu a racionalismu je ještě poměrně negativisticky nastavená, pokud se dá najít nějaký zápor nebo nějaký důvod, proč něco nemůže být, nefunguje nebo je špatně, tak Bája ho najde a najde ho rychle. Ale po absolvování jak té první části, tak toho pokračovacího kurzu, tak se výrazně častěji na její tváři objevuje úsměv. Nedokážeme si to vysvětlit. Děkujeme nahoru. Jak to vidí Kuba? Co se kdo? No, jako my jsme spolu i vycházeli trošku hůř, jako, že jsme se často hádali a teď je to lepší. Ne, že se to úplně zlepšilo, ale rozhodně je to jako viditelný, ta změna. To už by nebylo normální. A tak si o tom věta povídej. No, takže rozhodně doporučuji třeba, když máte dítě, který je buď agresivní anebo právě negativně nastavený, nebo má noční kůry, tak rozhodně vám to doporučuji. Mně to pomohlo fakt hodně a jsem tomu fakt vděčný. Jak ta atmosféra v rodině? Co třeba manželka? Byla taky pro nebo byla proti? Že někdy je to těžký. Někdy jeden z těch rodičů opravdu to velice zpochybňuje
a ten druhý tam jako zablázna, že jo. A někdy to ty rodiny mají jednodušší, že to oba ty rodiče podporují. Jak to je u vás? U nás to oba dva rodiče podporovali, bylo to bez problémů, shodli jsme se, nebylo tam žádných výtek. Jakkoliv je třeba říct, že žena jako vzdělaný biolog s přísně racionálním přístupem, vědec, měla své pochybnosti, ale naštěstí tam z toho vědce zůstalo aspoň to, že věci potřeba vyzkoušet, než je člověk odsoudí nebo nad nimi vynese nějaký rozsudek. A tak jsme to vyzkoušeli a nepátráme moc, proč to tak je, ale vidíme, že to funguje, takže jsme rádi, že jsme do toho šli. A... No a co prarodiče? Jo, tak. Se cítím, jak si natrach. Prarodiče, tam bych řekl, že máme to trošku víc rozdělené. Z mojí strany dva kantoři, kteří viděli ty efekty, které to přineslo v tom vývoji toho děcka, takže tam nebyl důvod ke zpochybňování. Děda si dokonce užíval, když proti Kubovi se zakrytým obličejem hrál ping-pong a Kuba celkem zdatně vracel. Moje maminka ta má pro tento druh metod a rozšířeného vnímání vlastní intenzivní smysl, takže ta byla nadšená. Co se týče rodičů mé manželky, tak tam i děda druhý hraje ping-pong, takže do ping-pongu dobrý, ale babička ta je ještě přísněji racionálně a ještě negativněji nastavená než parunka naše, takže tam odtud výtrva, ne? Tam bych řekl, že není stále mezi přesvědčenými a jen tak to lehce toleruje, že to zafungovalo. Je potřeba babičku naučit ping-pong. Takže hraješ s tou maskou pičas, jo? Teď už ne, protože teď jsem neměl moc času na to trénovat s tou maskou, ale hrával jsem, dokonce jsem hrával i karty, a nebo Uno s mamkou, ale jenom ještě takový zážitek pro mě, který byl asi nejvíc fascinující při tom, je jich víc, ale ten první bylo to, když jsem viděl, začal vidět ty změny, prostě, že jsem nechodil k rodičům a přestal jsem se zbouzet v noci, jako vystrašený. A ten druhý bylo, že jednou při zkoušce, nebo ne zkoušce, lekci, tak jsem najednou, fakt to bylo úplně šílený, najednou jsem prostě, jak kdybych tu masku neměl na sobě. Fakt, že jsem viděl totálně, jak vidím teďkon, bez té masky. A dokázal jsem číst a bylo to strašně hustý. Nedokážu to popsat, bylo to prostě neskutečný. Prosím tě, teďka mi řekni, já jsem takový jako zvědavý, jestli to je tak, že ten sen přišel zase, ale jako v mírnější podobě, nebo v nějaký transformovaný podobě přeměnění, nebo jestli úplně zmizel, to, čemu říkáme na noční, asi to byl sen, že jo, nějaký, nebo co tě... No, bylo to tak, že ne, že zmizel, a já mívám, ale to nevím proč, ale že mívám ty nejhorší sny, co mám, tak ty se opakuju skoro každý rok, ale jakože prostě většina z nich... Mýval jsem ty sny fakt skoro každý den, ty hnusný, a teď už to nemám skoro vůbec. Jakože to EOV fakt prostě pomohlo. Já bych ještě řekl, Kubík, když se třeba pak ráno jako rodina potkáme u snídaně, tak sice zmíní, že se mu zdálo něco ošklivého, tam to spravím, ale že si s tím dokázal poradit sám. Prostě není to tak, že by to vymizelo, třeba se i probudí, aspoň tak nám to vypráví po ránu, ale dokáže to zpracovat sám a dokáže se z té negativní situace, z té negativní myšlenky dostat bez naší asistence a bez naší prodělenosti. Tady bychom mohli doporučit další metodu pro vaši rodinu, metodu lucidního snění, jestli víš, co to je. A to je snění, kdy ve snu víte, že jste ve snu, uvědomíte si to pomocí testu reality, to znamená, že někdo si prostrčí takhle prst dlaní skrz, někdo si poskočí a začne lítat v tom snu, někdo něčím hodí vozem a ono se to odrazí. A ještě existují takové speciální masky, kde máš takový červený blikátka a v tom snu je potom vidíš, jak blikají a uvědomíš si to a můžeš vlastně tak částečně ovládat ten sen. Výborně. A to je právě ta metoda, která umožní pracovat s emocí snu a z toho snu, který býval negativní, postupnou prací toho snivce to přetočit. A tam je krásný případ, který ti řeknu, ten je pro tebe inspirace. To dělá Honza Skryja, Jan Skryja, s kterým děláme nějaké ty konference nebo nějaké knížky jsme udělali. A Honza Skryja
měl znát případ člověka, který se bál pavouka. Ve snu chodil pavouk, ale víš, strašný pavouk, prostě fakt noční můra. A teď ten člověk z toho byl zoufalý, se ho bál. Postupnou přeměnou metodou se z toho pavouka stal jeho terapeut. On chodí k tomu pavoukovi do ordinace. Tam sedí pavouk, že jo? Dobrý den, pane doktore, tak jak vypadá s vámi teďka? A on v tom snu má terapeuta, přítele toho pavouka. A už se na něj těší, jak pavouk to tam zapisuje, nějak do těch pavoučin. Hned to zapíšeme. A to je krásná metoda, kdy právě člověk vlastně vůbec nestratí tu postavu, která ho strašila, ale on se s ní zkamarádí. A to teda je taky možný takhle postupovat. Takže ty bys byl dobrý experimentátor v prohloubení těchto rozmanitých metod. Ale vidím, že to trochu umíš. No, ne, že to umím nějak ovládat a říct si, jako, jo, teď to budu ovládat ten sen, ale už se mi párkrát, třeba třikrát, a je to v poslední době docela, stalo, že jsem si jako fakt uvědomil, že jsem v tom snu a něco jsem dokázal, ne všechno, nedokázal jsem se pohybovat jako, tak ale třeba nějaký moje rozhodnutí jsem dokázal ovlivnit. Třeba jako dokázal jsem pohnout rukou, když jsem chtěl. Nevím, jestli třeba jsem spala a udělal jsem. Ale něco jsem jako dokázal fakt ovlivnit v tom. A bylo to zajímavý, trošku znepokojující, ale bylo to. Tak, ještě holky, máte k tomu něco? Nebo tady? No, my jsme ještě jenom chtěli říct takovou zajímavost, že vlastně Bája nosí brýle. A má celkem hodně dioptrií a vlastně pracovala tady s Bájou. A my jsme jí teda i potom natočili, protože jak Bája tomu furt nevěřila, tak my některým dětem musíme, když nasadíme masku, tak jí musíme vyfotit ze spodu, aby si ověřili, že teda opravdu tam není díra. A někdy točíme i ten úhel, pod kterým se dívají, protože možná tady ještě opravdu, když se dívám dolů, tak bych to vidět mohla, ale když už jsem prostě 5 metrů do dálky, tak to nejde. A Bája vlastně, když prokoukla a začala vidět, tak nám říkala, že prostě to nemůže přečíst, protože by tohle nepřečetla i ani jakoby bez brýlí normálně. A když jsme jí říkali, hele, tak to zkus, v té masce to prostě nepotřebuješ, tak to trvalo asi 3 sekundy a ona normálně začala číst a přečetla to úplně perfektně, bez zaseknutí. A potom, když sundala masku, tak to nebyla schopná vlastně bez těch brýlí přečíst. A to je taky zajímavý, že jo? To znamená, dneska se vlastně bavíme celý ten večer o takových těch tajemstvích okolo našich schopností našeho těla a okolo toho, jak dovedeme svoje schopnosti omezit nějakými návyky, které získáme nebo zdědíme a jak to je celý nesmírně tajemný. Jo, jak je to vlastně, a nikdy nemůžete říct, už to umím, nebo už to mám, protože ono se to znovu může nějakým způsobem přeměnit, jak je to pohyblivý, neustále, napínavý, ohromně zajímavý. Tak, ano? Já ještě jenom k tomu doplním, protože Bája vlastně, když se rozečetla s tou maskou, a tak když jsem jí vlastně otočila kartu, kde byly relativně malý písmenka, tak ona přesně její slova byly, já to ale nevidím, moje oči jsou nemocné. A já jí říkám, s maskou vidíš a tvoje oči jsou zdraví. A v ten moment opravdu začala číst malinký písmenka a vlastně to přesvědčení naše, že něco nemůžeme nebo nezvládneme, protože jsme omezený něčím, máme dioptrie nebo prostě něco nemůžeme udělat, to jsou naše přesvědčení. A ty přesvědčení vlastně my v té metodologii opravujeme. Takže, má někdo na Kubu ještě otázku, abychom ho mohli propustit, aby se vyspal? Co to máš zítra? Test z dějáku. Tak se koukneš do učebnice. Já jí zapomněl ve škole. Ano, se při testu. Jako, rozumíš. Ještě otázečku, aby neodešel Kuba s tatínkem. Ano? Jo, mě zajímá, jestli kromě toho zraku třeba cítíš nějaký jiný věmy, sluch nebo chuť, jestli se ti něco změnilo? Začala mi víc chutnat brokolice. Ale nevím, jestli je to tím jeho věku.
nezmizel i v životě nějaký strach z něčeho? Třeba ze psa, nebo víš, jako nějaký takový, nějaká obava, nebo třeba z toho testu, ze zkoušky ve škole, nebo ne, neměl jsi něco v životě? Asi ne. Hady, pavouky, psy. Hady já mám rád. Nebo malý prostor, nebo malý prostor, nebo tmu. Nebo víš, jako lidi se někdy bojí? Jo, tmu. Tak tmu jsem hodně neměl, to byl můj nepřítel. No. A, ale teďkon pořád to jako nemusím, není to můj nejlepší kamarád, ale už dokážu spát ve tmě a nemám s tím takový problém. Jako normálně muselo být nějaký světlo, jako bez toho bych neusnul, to nejde, ale teďko můžu mít klidně zhasnout to kompletně v pokoji a usnu v pohodě. Nahradila by ti úplná tma tu masku? Že by si vlastně nemusel nic, představ si, že by si byl úplně jako temný místnosti, dokázal by si vlastně to, co dokážeš s tou maskou? Zkoušel jsi to? To je docela složitá otázka. Nejsem si tím jistý, ale můžu to zkusit. Rozhodně to jde, to já se můžu říct já, protože já jsem byl na pobytu ve tmě dvakrát, kde seš v úplný tmě týden, nebo můžeš tam být 14 dní, když chceš. A nic, žádný mobil, prostě tma, totálka tma, takže všechno pod tmě, záchod, sprcha, všechno. Takže když si utřít zadek, vidíš hovno. Prostě je to perfektní. A já jsem tam měl takové přání, že já jsem věděl, že jsou lidi, kteří v té tmě vidějí. Normálně začnou vidět, ale úplně normálně vidějí tu místnost, všechno. Jiná kamarádka měla to, že v té tmě najednou uviděla hvězdný nebe. A teďka byla úplně zmatená, teďka neviděla, jestli jako vidí nějak jako iluzi toho nebe. A nebo jestli fakt jako vidí skrz tu střechu to nebe. Neměla si to jako věřit, že jo. A já jsem teda nechtěl tam vidět, protože jsem šel do tmy, abych byl pod tmě, že jo. Takže jsem o to nežádal, ale pak, když jsem tam byl pár dnů, tak jsem požádal, jestli bych jako na chvilku mohl vidět. A ono je to legrační, když požádáte ten prostor nebo ty svoje vnitřní průvodce, tak oni musíte velmi přesně formulovat to přání, což mě nedošlo. Takže ta chvilka trvala asi 2 vteřiny. Stalo se mi to po probuzení druhý den, já jsem se probudil, otevřel jsem oči, jsem všechno viděl a už to zmizelo. Jo, ale, a pochopil jsem, že jsem řekl na chvilku, že jsem měl říct třeba na minutu. Jo. Protože to bylo tak zvláštní, já jsem uviděl dveře, všechno, stěnu, jo, úplně jasně na tu chvíli po probuzení říkám, je, já to vidím, ale jenom šup, a bylo to pryč. A říkal jsem, aha, tak přání musí být příště přesnější, jo. Takže je tam možný vidět. Oni zhasli Jaroslavě. To jsem nevěděl přesně, jak to myslíte, ale když mám zasnuto v pokoji, tak po chvilce začnu jako vidět, ne, že jak kdyby se tam rozsvítilo, ale vidím, jak kdyby tam bylo takový polosvětlo, jakože... No. Jakože vidím objekty a jako vidím, no. Ale ne nějak kvalitně. Oni vlastně ty kapacity naší mysli jsou velký a většinu z nich nevyužíváme. A to EOV konkrétně využívá pro práci světlo. Vlastně světlo, dutiny a tak, takže proto říkáme, že to je tak, jak vidíme vlastně očima, vidění materiálních věcí bez použití očí, proto když tam není to světlo, tak to není tak, tak výrazný. Ale zase kamarád ten měl takový zážitek, že v té tmě uviděl, že tam někdo přišel, nějaká žárovka, něco tam opravovali, že tam mu někdo vlez a říkal, no se omlouvám, já tady musím opravit žárovku. On říkal, no to je teda dobrý. No prostě nic z toho se nestalo. Jo. On to jasně viděl, všechno to prožil, pak říkal těm poskytovatelům, to je teda výborný, tady jdu, a vy mi tady svítíte, a oni řekli, tady nikdo nebyl. Že se dějou až takový potom třeba věci bizarní, nehledě k tomu, že třeba, já když jsem byl ve tmě, tak mě Kubo svítilo moje tělo. Já jsem byl nahej, v té tmě, tam nikdo není, tak co je komu do toho, že? Takže jsem byl nahej. A najednou jsem zjistil, že mi to tělo svítí velmi podobnýma barvama, jako jsou tady, ale byly ještě jako tlumenější. A to tělo jakoby svítilo zevnitř, jakoby fluoreskovalo, jo. Takovýma tyrkysovejma, modrozelenýma barvama.
A tady mě vlály takový zlatý chlupy, jako. Takhle. Takový zlatozelený. A to tam, teď tam sedíte a koukáte a tady vám takhle mávají chlupy. Nebo chlupy vlákna, takový, jako jo. Teď se vám, a to světlo se pořád pohybuje. To není statický, to není jako roura, ale prostě to světlo se hýbe, je živý, jako tím tělem prochází. No já jsem tam na to hodinu, dvě prostě jenom koukal. To byl obrovský zážitek. Takže třeba tam se, taky můžeš někdy si zkusit, jestli se ti třeba nerozsvítí tělo. Jo, protože běžně z toho těla jde světlo, ale zpočátku ho vidíš jako periferně, víš co to, že periferním pohledem. To znamená na okraji, vy tam máte dojem jasného světla a jak se tam otočíte, tak tam není. Nebo máte takhle, ležíte a máte dojem, že tady vám stoupá světlo takhle, tady. Ale vy se tam podíváte a ono to zmizí. Takže vidíte to jako koutkem oka, velmi to svítí, velmi to září. Já to mám, že to mám pořád, že třeba když si večer lehnu a zavřu oči, tak se mi rozsvítí spousta světel, jo. Který znáš? To mám taky. No. Já to mám vždycky takový jako kostičky různý. A když se ale zakrýl oči třeba, tak já mám, že mi tam začnou různý barvy, kostičky, kolečka, tak tam začnou jezdit a dělat různý, bylo prostě takhle tvary nějaký různý. My bychom si rozuměli, protože Kubo, na Gimplu, když jsme byli na brigádě, tak jsme bydleli v tom pokoji, kde bylo hodně lidí a já jsem večer při usínání bavil spolužáky tím, že jsem jim vyprávěl, co vidím. Já jsem přesně viděl ty geometrické útvary, barvy, teď to různě tančilo, hejbalo se to a různobarevný to bylo. A já jsem jenom říkal, co vidím. A spolužáci vyprávěli, ještě povídej, co. Takže to bychom si rozuměli. Víte, jak tam byly modrý kolečka, tak tam cítili, jakože to byla dopředu a tam skolem to byly. Kamaráde, já to měl horší. Já měl, že na mě šli krokodýly a otvírali tlamy. A teď otvírali ty tlamy a teď na mě šli, to mi bylo asi 10 a já jsem pak utekl k mámě. To jsem měl, to by se řeklo jako... No. To chápu. Takže, a nešlo to zastavit. Já jsem uměl jako dítě to, že jsem mohl ty sny, takový ty bdělý sny, jako řídit. To znamená, já jsem si lehnul do postele a na strop jsem si promítal to, co jsem ten den zažil, to nejzajímavější. A ono se mi to tam znova přihodilo. Já jsem všechno viděl, ty lidi, jak jsem s nima mluvil, teď jsem to mohl i vracet, jako ve filmu. Jo? Já jsem tomu říkal, že si pouštím filmy. Rodiče vždycky říkali, on si pouští filmy, že? Já tam někde ležel. Ale tohle ty krokodýly nešly zastavit. Ty šly na mě, ty tlamy, že jo? A já jsem myslel, že to zastavím, jako, jak jsem byl zvyklý. Tyhle potvory krokodýlí nechtěli přestat. Takže takový rozmanitý věci, jo, taky. Takže, a co ještě? Nikdy nemám takhle, že tam jsou zelený kostičky, které jezdí takhle. Ale to je asi všechno. A někdy se to zkombinuje a je to naraz. A můžeš ty to jako trošku jako popřát si a... No, nemůžu, že třeba chci, aby se ty zelený kostičky místo toho, aby jeli vodorovně, takhle se naklonily. To ne, ale můžu to zastavit. Výborný. Tak, má někdo? Víte? Já si zeptám, když máš tu masku, tak ty oči jsou volně zavřený, nebo jsou nějaký křečí, protože ty geometrický tvary přece, když takhle zavřeš oči, tak jsou nějak takový ty záblesky toho. Nemyslím si, že jsou křečí. Já si myslím, že já to vlastně ani nevím, jak jsou ty oči. Přemýšlím, možná máte pravdu, jestli nejsou trošku tak jako v křeči, protože to by možná vysvětlovalo, proč mě potom bolí, ale nevím, proč by mě bolelo tady a ne kolem toho oka, ale... Ale ano, když zavřu ty oči, tak taky vidím. To, když zavřu je teďkon, tak tady vidím takhle kolečko z modrých dalších koleček. No, máš prostě o kolečko víc. No, já možná k tomuhle něco řeknu, že využíváme právě tyhle ty mindfold masky, protože v nich je možno otevřít oči a to zase pomáhá tomu mozku si vysvětlit to, že můžu vidět, protože já vím, že když mám otevřený oči, tak můžu vidět. Od malé mi říkali, podívej se, otevři oči, jinak spadneš. Ale zažila jsem za čtyřletou praxi 3 děti, které dokázaly vidět a číst se zavřenýma očima pod maskou. Ale byly to děti, které vlastně na první lekci dělali to, co je jiný na 10. A za mě je to další úroveň těch schopností, kdy opravdu dokážu přetlačit tu hlavu, vypnout ten mozek, protože ten mozek dokáže pracovat jenom s tím, co je mu známý.
a neustále vlastně vyhodnocuje to, jak je to možný, aby se to nějak vysvětlil. Ale ta maska tam působí jako určitý nástroj, který nám pomáhá se dostat víc do relaxace nebo do meditace. A právě v tom stavu meditace, v té frekvenci, té hladiny alfa, dokážeme rozvíjet ty další schopnosti, které jakoby ta mysl má. A to vidění je právě jenom taková ta srandička. A ty děti, když projdou tím kurzem, tak nechodí s tou maskou ani do školy, ani na nákup, ani po ulici. Ale využívají právě ty schopnosti, které se jim otevírají s tím, že víc času v bdělém stavu dokážou pracovat skrze pravou mozkovou hemisféru, jsou více ve stavu alfa a tím pádem jsou lépe napojeni třeba na svoji intuici a dokážou nacitovat věci, lépe je vědět. A zároveň ještě ty cvičení jsou postavené tak, že hodně posilují vůli, posilují právě tu koncentraci, která potom těm dětem pomáhá právě v té škole. A když spojíme všechny tyhle ty tři věci, tak to dítě se prostě posune. Jasně. Tak já myslím, že já jsem tady Kubu jenom tak trochu zdržoval ještě, protože se domnívám, že je všechno jasný po pěti vteřinách, když se na něj podíváte, že není potřeba, aby něco složitě vysvětlili, to výborný. Jako tak poděkujeme asi Kubovi a tatínkovi, že jste sem vážili cestu. A teď taky jsem rád. Ještě zmíním Viktorku. Já myslím Zlatku, jestli nechceš pozvat. Zlatku hnedka pozvem, ale já ještě navážu na tu Viktorku, protože to byla ta, která právě věděla s těma zavřenýma očima pod maskou. A jí chodila intuice, nebo informace skrze intuice, takže se jí objevovaly obrázky. A my jsme dělali takové cvičení, kde já jsem vlastně na jednu stranu papíru napsala vždycky nějaké slovo, které ona neviděla. Položila jsem ho na zem a ona si na něj dala nohu. A bylo tam napsáno pomeranč. A ona chvilku přemýšlela a říká, mandarinka. Říkám, jo, je to podobný. Ona, no já totiž vidím takový, jakoby to oranžový ovoce. Pak jsme tam dali fotbal, říkala, nevím, vidím nějaký míč, jestli se s tím něco hraje. A třetí věc, ahoj Kubo, ahoj. Tak čau, nasaď si masku, ať mi vidíš. Kuba odchází fakt s tou maskou nasazená. Čau, ahoj, ahoj. Takže ano, to je krásný. A poslední, fotbal viděla míč. Teď viděla míč a pak jsem mi tam napsala běh a takhle si na to dala tu nohu a říká mi, příroda. A říkala, no můžeš to vidět v přírodě. A já říkala, tak běh. A říkám, jak to víš? A ona, vidím chlapa, co běží v lese. No, jo. Je ono. A tady je ještě k tomu krásný for, jak přece nějaký to dítě, teďka nevím přesně, kdo to takový, já myslím, že to bylo dítě, a jak namalovalo takhle ty takový jako sinusoidy. A někdo se optal, co to je? A ono řeklo míč. Ne, namaluj míč! A ono namalovalo tohle. Že takhle míč skáče, že? To byl šimpanz. No? Dokonce šimpanz to byl. Dokonce to byl šimpanz. No, já jsem si to myslel, ale nechtěl jsem jít tak daleko. Já jsem právě chtěl říct, že to maloval šimpanz, ale pak jsem si říkal, to už budete mít jako, že hodně se mimo. Děkuju, že jsem to vzal na sebe. To byl šimpanz. Šimpanz měl namalovat míč a namaloval takovou datu a chvilku trvalo, než někomu došlo, že on maluje, jak ten míč skáče, protože toho na tom baví. A jo, my máme ten, že ty pojmy zakulacený a tady ta holka měla taky ještě úplně jinou dynamiku toho snímání. Tak pozveme Zlatku. Ještě jenom vám řeknu, jak vlastně Káťa říkala, že ty děti potom s tou maskou nikam nechodí, tak Viktorka chodila na houby s maskou. Jo, hledat houby. Ale ono naštěstí, když jdete na houby a najdete houby, tak to nevadí, že? To je ohromná výhoda. Když jdete na houby, nemusíte nic najít. A přesto ty houby najdete, že? Tak co ta Zlatka? Jsem na ní tak zvědavý. Jo? Tak pojď, holka. Chceš židličku? Asi jo, Zlatko, víš? Pojď, dostaneš židli. Tak. A je tady. A ti půjčím. Do které ruky to máš lepší? Děkuju. Tak, Zlatuška vlastně přišla k nám s maminkou
já nevím, kolik je to let, dva, tři, dva roky. A řekni, proč jste přišli do kurzu? To je asi zajímavé. Do kurzu jsem přišla proto, protože jsem handicapovaná tělesně a jsem na cestě oddělení a chtěla jsem svůj zdravotní stav zlepšit i psychický stav. A ještě jsem byla před střední školou a to jsem věděla, že to bude náročný. Takže jsem chtěla spíš jako dát do pohody ten psychický stav, abych tu školu zvládla. A myslím si, že to jak nebrala zkoušek, protože mě čekají právě závěreční zkoušky na střední škole. A já jsem se těch zkoušek hodně bála. My jsme se spolu o tom hodně povídali a pracovali jsme hodně se strachem. Zlatuška vlastně, když přišla, tak přišla jakoby podpora, maminka ji přidržovala. A u Zlatušky jsme hodně pracovali i na posílení vůle, na tom, aby i vydržela stát, aby dokázala i jít sama bez té podpory. Pracovali jsme teda hodně s těma strachama, s nějakýma úzkostma, depresema, tam se trošku jako kolísalo to u ní, nějaký ty strachy se u ní často zvětšovaly. A potom i co se týká paměti, vím, že, a zraku, a to je asi tak... Trošku asi díky mluvě. Motorika, protože Zlatuška si prošla kurzem EOV 1, který je základní vlastně, a potom pokračovali s maminkou kurzem EOV 2. Hodně jsme posilovali tu vůli a vlastně viděli jste, jak Zlatuška přišla. A v podstatě každá ta lekce probíhá tak, že na začátku lekce stojí, ať to dítě nebo ten člověk. Takže vlastně stojíte a posilujeme tam vůli. A Zlatuška úplně na začátku toho kurzu hodně dělala věci v sedě. Jo? A potom postupně zůstávala stát, přidržovala se. A když jsme dojížděli kurz EOV 2, což je zase na 10 lekcí, tak já jsem tam byla úplně v šoku, protože jsem na ní koukala, úplně mě to dojalo. Protože vlastně i jsme pracovali na té motorice pravý ruky, jo. A tam se potom úplně vlastně při jednom cvičení kolem sebe děláte zářivou kouli harmonie. A Zlatuška opravdu natáhla obě dvě ruce, i tu pravou, a neměla ji vůbec takhle v té křeči. A já jsem úplně zůstala koukat a říkám, to je prostě pro mě zázrak. Jo, takže a to, že teda školu dodělala. Takže nevím, co ti to dalo potom dál, jakoby ještě další přínosy. Myslím na vědomí, když jsem si začala více věřit. Zepřil se i vztah jako s mamkou, když jsem to víc jako prohloubila a je to víc ale intimní. Ale ten byl stále dobrý. Byl a je to intimnější, ale což je lepší, že jo? No, velký sebevědomí, že jsem si více věřila v těch svých názorech, které jsem měla na život a tak, a více vnitřní sílu. A co ta pravá ruka? Ta se furt zlepšuje. Jo. Já hraju na piano. Já teda vnímám, že se u Zlatušky velmi zlepšilo i mluvení a vlastně schopností lépe porozumět. No ne, protože to mám vyzkoušený, že když vytvoříme to pole klidný, tak tobě se líp mluví. Ano, přesně. No. I myslí. Jo, a kdyby seděl proti ní člověk a říkal by, co říkáš, já ti nerozumím. Tak bych odešel. Tak.
Co? Má někdo otázku na Zlatku? To jste o něm měli, co? To šumíte. No, protože to je krásný, že jo? Právě to sebe jeden, ten klid, že si vezmeš ten mikrofon, klidně povídáš, jo? A opravdu, čím jakoby, jak si ten dech sklidnila, jo? Který jsi měla na začátku, i tím, že jsi sem lezla, to? No, to je něčky tak jako... No, co říkám? No, po schody. A najednou to krásně začíná plynout, že jo? A mnohem krásně si můžeme rozumět, tak to vlastně, je to nádherný. A je to, my se pořád učíme při takovýchhlech večerech to, že to je společný prostor, až to děláme spolu, vzájemně. Když vytvoříme to pole, jak jste řekla, líp se mluví a líp se myslí. To je ta důležitá odpověď, jo. A, to je a líp se i hýbe. A líp se hýbe. A myslím, že to hlavně si myslela s tou maminkou, ne? To prohloubení toho vztahu, že asi maminka zpočátku byla trochu nešťastná. A... No, tak... Pojď, maminko, pojď se. Jasně. A vy jste obě v zeleným holku? Obě zlatky. Ale my vždycky oblečeně, ani bychom to věděli, až potom odcházíme, říkám, já jsem zelený. A Zlatko, já nevím vlastně. To takhle máme, samo to funguje. No, mě to EOE dalo hlavně to, protože my jsme potom s Pavlínou i my dvě jako dělali cvičení. A... Takhle, já jsem jako pěkladný porod a Zlatuška se vlastně narodila jakoby polomrtvé dítě, který mělo za pár okamžiků zemřít. Asi ten, jo? Ne, jak si to nepomenu. Bude možná krvené nějakou sundou a že se neví. No a já jsem vůbec tu informaci jako nemohla vůbec jako nejdřív podřít. Jakože, pak teda mi to asi jako docvakávalo, že asi teda to je hodně vážný. A já jsem byla na té cestě, že jo, tak co řeknu lékaři, tak jsem věřila hodně lékařům, ale pak uplynulo několik měsíců a já jsem zjistila, že vlastně, že lékaři už jako za to ani nemůžou pomoct. Ne. Tak jsem se začala obracet právě na alternativní věci a nějak jsem začala trošku věřit, že může tady být něco víc než jenom ty lékaři a že se člověk je schopen třeba i uzdravit. A také jsme šli tou cestou, Zlatuška má zase bylo několik rehabilitací a dalších metod. Hodně věcí. A právě jsme potom ještě našli to EOV a já jsem jako tam měla nějakou víru, že Zlatuška se může opravdu uzdravit tak tam Boží silou nebo něčím, jakoby, co tady vlastně je i v nás a kolem nás, že to fakt jako existuje. Ale pořád jsem měla pochyby, jakože pořád tam bylo nějaký procento, který mě někdy v tom životě svádělo na tu cestu, že jsem přestala jakoby věřit. A to samozřejmě nedělalo dobře ani mě a ani tý Zlatušce, protože i když Zlatuška si stála třeba za svým, tak já jsem tam byla jako ta matka, která jako to trošku že ho vyhodila. No a to EOV, když jsme dělali s Pavlínkou, tak tam se si vlastně posílá tu víru. Víru, že to jde, ale ani jsem nelpěla na tom výsledku. Nelpím na tom výsledku, jestli se úplně uzdraví, jestli jednou bude jakoby chodit sama, že mi to je vlastně jakoby trošku jedno, ale věřím tomu. Tak kam až to dalece půjde, to se prostě uvidí. Ale už tam nemám ty pochyby, že to jako nejde. Protože asi to nejtěžší, víc, je, když máš ten pocit, že ti lidi nerozumí. No, to mě hodně trápilo, že jsem to musela třeba i opakovat, nebo tak, tak jsem říkala, to je už zase, kde je ta chyba. Ale pak jsem mi radši večera, jinou dobu, to taky pomáhalo. No a pak jsem právě díky, se mi zepšela, ta řeč, takže to bylo jako lepší, a už neopakuju. Právě, že ty jsi zdravá, že tam, jo? Jo, tam není problém, že bys nebyla zdravá, jenom to tělo, to trochu nechápe. Spíš mozek. Tělo jo, ale ten mozek, ten trošku není aktivní tolik, no. Prosím tě. No, jako já jsem zjistila, že to je jako je na dlouho stranu jako lepší než já. Jo. No.
že jako, když mu dá volnost, a jako, jestli to chceš, tak on to jako udělá. Jenže pak přijde ta hlava, a jak se to stalo, a začíná do toho trošku jako rejpat. No a ono se to stáhne do těla, že? No jo, já ti řeknu. Připomíná mi Zlatka úžasnou příhodu mýho kamaráda, který ten opuzel někdy v 60. mrtvici a ochrnul částečně. A on, se mu stalo prostě jeden den, že se probudil ráno, nějak takový polorozespalej, zapomněl, že je ochrnutý a vyrazil na záchod. Jo. A on ušel 8 kroků. Normálně šel 8 kroků a při 8. kroku si vzpomněl, že vlastně nemůže chodit a upadl na zem a ležel. A on by říkal, to je fascinující, Jardo. Já si to pamatuju, já jsem to zažil, já vím, že jsem normálně šel 8 kroků a stejně mi to nejde zase, jo, jako právě, že ten mozek to tam blokne. On začne pracovat a to je tak blbý, no. Nebylo to tak až po mně. Ona, já ještě chci říct, právě, že vůbec nejtěžší je pracovat, jak už jsem řekla, jednou s našima přesvědčeníma, nastavením toho, jak to má. Když ale vy začnete pracovat s tím přesvědčením, že to jde, začnete to měnit, tak ale to okolí ještě se nějakým způsobem na vás kouká a to přesvědčení, no to nejde, ty jsi chudák, jo. Netratej. Jo, prostě je jako velmi silný a velmi mocný. Jo, takže my můžeme převzít i ty přesvědčení toho okolí, že já to mám těžký a vlastně, že se z toho nedá dostat. A ještě musím zmínit, Zlatuška totiž, když chodila na lekce, tak já jsem vždycky po každý té lekci byla neskutečně nabitá, protože to bylo takový sluníčko a tyhle ty děti, nejenom Zlatuška, ale i děti, s kterými pracujeme s autistickými dětmi, tak po těch lekcích prostě to je neskutečná energie, kterou jako dostanete zpátky. A Zlatušky velký sen byl, já to tady prásknu. Zlatušky velký sen byl tady se potkat s Jardou. Naživo. Já jsem tě takový moc chtěl poznat. Moc jsem rád, že tě znám. Kde jsi byla tak dlouho? Co ty? Ale jako vážení, to nebylo připravené. My jsme netušili, že Zlatušky přijedou. A vlastně vůbec jako se to prostě... Nic není náhoda. Pokud si někdo myslíte, že náhody existují, tak jste jako na omylu. Jo, prostě všechno se má udít tak, jak má. Jo, takže já jsem hrozně ráda, že to konečně Zlatuško klaplo. Jako. No a že se vám daří na nějaký cestě, protože to taky řeknu, tancujete, provozujete tancování společně. Já předám a řekněte. Ano, Zlatuška chtěla hezky od malinka tančit, ale my jsme byli několik let po nemocnicích, po rehabilitacích, tak jsem úplně zapomněla na něj, že to je. A já, když jsem byla menší, tak jsem taky chtěla tančit. A mě jako, jsem měla spíš taky jako přesvědčení, že to nejde, že jo? Těm jako nemůžete tančit. A takže jsem si říkala, až budu zdravá, že jsem si říkala, že si tomu ještě říkat nějakou dobu, tak třeba bude 50 nebo 60, jo? A už taková ta kondice nebude taková. Takže jsem si říkat, to asi nikdo nebude říkat. Tak říkám, tak třeba začnu teď a třeba to nějak bude. A my jsme si tančili nejdřív doma na kolenou spolu a tak. A já jsem potom začala navštěvovat jako tanec, rytmu, biodanzu a tak. A vlastně jsem zjistila, že mi to hodně pomáhá. A když jsem přišla domů nadšená, tak jsem to Zlatušce předváděla, tak jsem o tom hodně hovořila. A já jsem Zlatušku chtěla i jako u nás v Příbrami přihlásit někam, ale to vůbec, jako pokud nemáte zdravý dítě, tak nemáte šanci ho dát někam na kroužek. Tak jsem jí vzala na biodanzu jednou, dvakrát, třikrát a
vlastně mezi 20 lidmi tancovala a vlastně jsem zjišťovala, že to není velký zážitek ani tak jako pro nás, jako pro ty lidi, když tam vlastně přijde člověk s tělesným handicapem a co to s těma lidma dělá. Tam se začaly objevovat různé programy a tak a věci. No tak jsem to říkala, že by to nebylo špatný tančit u nás pro ženy a tak i pro muže a že se tam hodně jako pořeší vztahy a tak a vůbec jak to má člověk sám ze sebou ostatním lidem. Tak jsme začali. Děvčata, zkoušeli jste vacu? Zkoušeli jste taky ve vodě? Jo, taky. Protože ve vodě tam bys mohla krásně tančit a pohybovat se, plavat, že jo, volně. Takže doporučuju holky, co dělají vacu. Oni budou v Dobřichovicích teď 19. 20. února. Mám pocit, že tam budou v tom bazénu, v tom wellness. To dělají taky kamarádky, s kterými jsme taky dělali dušiká. A myslím, že by tam velice rádi uviděli Zlatku i s tebou. A že tam byste si jako potančili pěkně. Já jsem i jako byla v Turecku na fyzioterapii. Takže jsem jako byla i ve vodě. Já úplně jako tu vodu jako respektuji, ale úplně jako hrozný respekt, protože jsem se i jako jednou topila, takže jako to byl úplně dobrý zážitek. A neumím plavat, takže byla jsem jako na fyzioterapii. A co to bylo úžasný, že ten delfín je prostě úžasný tvor, hlavně je velmi chytý. A takže to mi hodně pomohl a hlavně to mi šli naše přátelství taky. Takže my jsme se do sebe oba dva zamilovali, takže to odjíždění bylo hodně jako na obou stranách smutný. Takže jako mám hezký chvíle s delfínem i s vodou. Tady to vacu funguje tak, že se o tebe stará osoba, většinou to je ženská, mužů to dělá málo, a ona, ty vlastně neděláš nic, a ona tě jenom jako hýčka. A pořád... Ty se jako odevzdáš. Ano, ty se úplně odevzdáš. Ty právě to úplně odevzdáš a ona ti zajistí to, že se nepotopíš. Ty získáš ten bezpečný pocit. A ty jsi v tom bezpečí a pořád máš ten nos nad hladinou. A pak po nějaký době ona ti dá do ruky kolíček na prádlo, nebo takový kolíček speciálně, a ty si ho, když chceš, tak si ucpeš ten nos, ona tě pak takhle třikrát stiskne, tím naznačí, že tě potopí pod vodu, ty se nadechneš, a ona tě začne potápět pod vodu. A teď se tebou točí pod vodou, a zase ona, protože je velice vnímavá jako ten delfín, tak vycítí, když už potřebuješ zpátky na hladinu, se vynoříš, nadechneš se, a zase. A teď jedeš pod vodou, a to je něco. Myslím, že si to dejte. Myslím, že by ti to ohromně, zase by ti to posunulo v tom, že by zmizel strach z té vody. A to, je to krásný. Vacu se to jmenuje. Já vám pak dám spojení na tu šárku. Děkuji. Tak co, máte na maminku? Na Zlatky? Na obě Zlatky něco? Ano, tady je vás. Jako hudebníka tady lákají ty nástroje. Tak sice nemám nic připraveného, ale tak můžu. Tak prosím tě. Musíme doufat, že je to naladěný. Já ti dám, chceš tuto židličku kulatou nebo tuhle? Tak ti dám takovou tuhle. Je lepší asi. Tak, budeš jí zpívat? Chceš mikrofon? To je Bach. No tak to nevadí, takže kdyby jsi k tomu chtěla zpívat, tak by jsi prostě trochu dala bacha, no. Takže, Zlatka. Thank you.
znáš takovou tu metodu, jak okleneš ten mozek? To se právě dělá, když je jedna končetina taková jako ochrnutější a druhá je v pořádku. Tak to se ještě dělá tak, že ty si tady dáš takové zrcadlo. A pohybuješ levou rukou, ale díváš se do toho zrcadla a ona vypadá jako tvoje pravá ruka. No co oni dělají? To je doma terapie. A ten mozek si myslí, že kouká na pravou ruku. Jo? Takže ty normálně pohybuješ tou, ty si prostě hraješ na klavír, máš tam zrcadlo a teďka vidíš, že tvoje pravá ruka hraje taky. Tady hraje levá a tam hraje ta pravá. A on ten mozek, ty ho oklameš a ta pravá začne hrát taky. No, to zkoušejte. To existuje, to je terapie, která existuje, nebo metoda. Mně přijde úplně úžasná, až tam ona mluví o té plasticitě mozku, o tom, jak ten mozek vlastně pracuje, a vy ho prostě jako přinutíte věřit, že ta pravá ruka, že to je prostě pravá ruka, to, co se hejte. A on to dovolí i té ruce. Takže? Takže tak není všechna ty ruka. ale hrajou obě. Tak to můžete vyzkoušet. No. Ten tak, že s tím blbne. Život je. Máš něco ještě? Já jsem chtěla říct, že si nahraju. Že si nahraju. No, maluješ taky? Jo, taky. Prosím, já si jinak jsem grafik, takže hodně maluju na počítači. No. Aha. Kolika jazyky mluvíš? Česky. Vždycky jako se líbí, že potom se najednou dozvíte takový úplný absurdity, že třeba najednou takový jako nenápadný člověk mluví třeba pěti jazyky a tak. No takže počkej, co taková nějaká, máš takovou nějakou, trénuješ jízdu na nějakým takovým statickým kole nebo na něčem takovým? Ne, já jsem jízděl na koni, hypotrapím, že se to jmenuje, ale jako, i tak jsem mi děda udělal speciální kole, jako, kolečka na zemi, kole, takže si jezdila na kole, chvilku, no, ale nic speciálního úplně cvičím, jdu na piano, chodím na pocházku, jdu se svým blízkem, je taky taková jako terapie, no, a jinak píšu knihu taky, je speciální, A co chlapi? No, tak to by byla spíš otázka té novomku. Dělám ještě čas. Ještě čas. A co mamko? Co chlapi? Ptá se dcera. Já jsem dlouho sama. Ještě ten pravý nějak se potkáme, doufám. Nějak si na to hledat. To záleží. Zatohlal se. Se někdo... Nevím. Nemá kombec. A já věřím, že to přijde. Tak co ještě máme? Máte něco na holky? Na zlatky? A jestli cítíte, jaká to je, jaký to je jízda. Rozumíte? To je takový štěstí, že jste přijeli, jo? Že přijel Kuba, že jste přijela, protože my tady můžeme o tom povídat, že jo, a tak jako vykládat nějaký, a ta část lidí řekne, to je to hezký, část řekne, no, bo, to je takový divný, ale když pak vidíte ty děti, vidíte ty lidi, kteří to procházejí, vidíte tu sílu, která, tu radost, která příští z těch osob, tak víte už rovnou, že to za to stojí, jo, i kdyby to mělo být jenom to, že začnete mít radost ze života, že jo. No, to je nejdůležitější. No, máme ještě staršího bráku od 3 roky, ten studuje Pražskou domů, teďka je ve třetíku, myslím, bude končit nějakou, no tak už ve čtyřáku končí. Takže já mám takový čas jako nečas v tom životě, což mi vyhovuje, ale jsem šťastná, že jo. No a teď mám bráku, kde je modelář minimetre, no máme pejska, máme hezké vztahy, my tři nebo čtyři, já počítám i blízka. Co bych ještě říkal? Takový jako tajemství, jestli kolik ti je let? No.
Jestli to teda počítáš, jestli tě to zajímá. No jako zajímá, tak jako vím, že jako je, no mě je 22. Tento rok 23. No už jsem taková jako starší dáma. Po ráno. Fyzicky, kdo už stárneš? Fyzicky tě na oči. Mně to povídej. Já bych ti řekl, jak mě milo ve 23, to byla nádhera. No, to je výhoda vás, takových těch jako jemně takzvaně postižených lidí. Vždycky vypadáte mladší, to je podezřelý. To je hezké, jak si to řekl, mě prostě, že to je hezké. No, protože já to slovo, já spíš říkám jako s jinou motorikou, nebo lidé jako s nějakým posunutým viděním světa, protože mě úplně takový to slovo, že mentálně handicapovaní nebo tělesně, ano, používá se to, pro tu srozumitelnost nějakou to říkáme, ale prosím, speciální potřeby, třeba někdo říká, jo, to taky tě štve, že jo, ale... Taky to je, není to ono. A jak bys to řekla ty? Já bych to řekla, že ten člověk je jiný. Já bych neřekla vůbec, jestli to je jako horší nebo lepší, protože každý člověk je jedinečný. Možná jedinečný, Zlatušku. Možná jedinečný. Já jsem říkala, že je jedinečný. Každý má to nadání nebo tu lepší jako formu jinde. Někdo je líp na piano, někdo je zpívá krásně. Takže to jako nejde jako škatulkovat. Takže protože každý má ten talent jako jiný je citlivý, jiný je chytrý. Takže já bych to vůbec neoznačovala. Jo, já se to umožňuje. Počasně. A nebo si tady pryč a to. Jenom jako vždycky ten první jako impuls. Já tady do toho skočím. Posilování té pravé ruky vlastně to, respektive u Zlatušky to byla pravá ruka, ale jinak v kurzu EOV 2 pracujeme vlastně s motorikou a s rozvolňováním druhé ruky, protože tam se propojují pravá a levá mozková hemisféra a díky tomu, že zapojujeme víc levou ruku, tak vlastně aktivujeme pravou mozkovou hemisféru, která je ta tvořivá, intuitivní, je víc napojená na ty informace, které nám přicházejí ne skrze našich pět smyslů. U Zlatušky jsme teda pracovali na pravý ruce, takže Zlatuška normálně píše levou, ale úkoly, které se plní v kurzu EOV 2, tak je každý den používat méně šikovnou ruku, v jejím případě to byla pravá ruka, a tam vlastně psala a to písmo, které ty lidi mají, ať už teda používají potom tu levou ruku, s kterou normálně nepracují, tak bych vám přála vidět. Když takhle začal pracovat můj syn, tak ono, když jako jste praváci a začnete psát věty levou rukou, tak se u toho třeba kolikrát stekáte, protože prostě ono vám to jako nejde. Ale kdybyste viděli to písmo po 3-4 týdnech, tak to vypadalo jako tiskopis. Úplně prostě nádherný, ale hlavně to, co píšete tou levou rukou, v jejím případě pravou, tak je, to jsou věty, které nejdou skrze rozum. A jsou to dost často hluboké věty a vlastně je tam i doporučení používat tu druhou ruku. Takže Zlatuška měla doporučení, aby cokoliv, co dělá, dělala vlastně tou pravou rukou, aby jsme ji začali rozvolňovat. Jo? A vlastně na konci, jak jsem vám říkala, že udělala kolem sebe ten kruh s roztaženýma prstama na té pravé ruce, tak to bylo úplně úžasné. Takže víc pracuji pravou rukou. No takže už máme i název pro tu knihu Psáno pravou rukou. Tak ještě máte jakou otázku na Zlatky? Dobrý? Tak jo, tak děvčata, to byla nádhera. No, ještě chcete něco povědět, závěrečné poselství? Holky? Nebo my tak pomlčíme společně chvilku? Já to, když to doporučuju, to je taková metoda. Teď se mě hodně lidí vždycky ptá, no ale co mám dělat, když se jako dohadujeme s těma rodičema, když to nejde, my si nerozumíme. A já vždycky říkám, tak s nima mlčte. Normálně. To je a představ si, že třeba... Promiň, protože v tom dýchu
tam je to něco, co je nejvíc a nepopisatelného a hlavně to jen tak jako nezvědět. Je to tak, no. Ale já mám kamarádku, která se strašně hádala s maminkou furt, jo. Říkala mi, to nejde, mama je nesnesitelná. My za chvilku si vjedeme do vlasů, jo. My začneme jako dobře, my se chceme jako pop... A za chvilku toto. A já říkám, tak s ním mlč prostě hodinu. On říká, jako jak mlč, to ona nedokáže, že jo, mlčet hodinu. Já říkám, doma se domluvte, že zkusíte spolu mlčet. A ona říkala, to jsou tak krásný setkání. Pojď se nám sednout, teďka jako mlčí, neříš se jako ošívají ty lidi, že jo? Takový divný, co jako to je tak. Najednou třeba vezme za ruku, jo, nebo pohladí, vezme do náruče a po hodině řeknou, to bylo nádherný. Tak ahoj, ahoj. Jo, protože my někdy v těch názorech, v těch větách si nerozumíme, protože jsme popletení a myslíme si, že my jsme ty myšlenky, jako ty názory, ale to my nejsme, že? Když dáme to ticho, tak to může krásně fungovat. Ještě bych řekla, jak jsem říkala tu názvu na ty knihy, je to hezký název, ale já už ho mám. To já vím. To je jenom Anet, jako podtitul, víš? Ten název Anet psám pravou rukou. I když jít na počítači. Tak to byly znávky. Otázky na dívky, na metodu a tak. Teď jste viděli takové jakoby praktičtější možnosti nějakého využití nebo ty ukázky a teď můžete prozkoumávat. Bude to? Bude to, bude to. Já vy musíš to rozchodit, vy. To se rozběhne. Pak je problém se zastavit. Jak sklouzla si po koberci, jo? A co to je, kyčel, nebo co jste tam narazil? Stehenní kost, mám to řekne. Dobrý, zvládneš to? Protože si tě budou podávat lidi, hele. Lidé, podávejte ruku pomocnou. No jo, ty tady máš stroj. Teď to tady rozjedeš. To je Ferrari. Prostě někoho nepřejet. Tak Káťa řekne základ. Já řeknu základ, abyste se pak měli na co ptát. O čem je ta metodika obecně? Ten kurz se stává z 10 lekcí, které v ideálním případě probíhají každý týden. A my pracujeme na určitých podvědomých nastaveních, které se nám formují vlastně během života. Když se dítě narodí, přijde ta duše do toho fyzického těla, tak přichází s takovou určitou výbavou, jako softwarovou vlastně, takový jako dispozice, takový ideální stav, jak to bude vypadat, jak ten život bude prožívat šťastně a v radosti. Ale vlivem situací, prostředí, kde žije, lidí, se kterými žije, tak se ty určitý podvědomí nastavení mění a dost často odráží se nám potom v situacích, které se nám dějou vlastně v životě. Vždycky říkám, že duše umí pracovat s tím, co je jí zrcadleno. Tím pádem se nám zrcadlí v situacích, v lidech, to, co u nás třeba není úplně uzdraveno, nebo čeho si máme všimnout, na čem tady třeba máme pracovat. A skrze 10 základních témat právě nahlížíme na to podvědomí nastavení, a ve chvíli, kdy vlastně najdeme tu příčinu, tak dochází k přehrání toho podvědomího obrazu a to všechno vědomě. O tom i Jarda možná by mohl něco říct ze své vlastní zkušenosti. A my vlastně toto nastavení potom zůstává v naší podvědomí mysli, ale proto, aby tam zůstalo nebo aby se něco změnilo, tak je vlastně potřeba něco dělat. Je potřeba vypracovat nějaký plán, protože ve chvíli, kdy já si zvědomím něco,
z minulosti, třeba z dětství, tak ve chvíli, kdy si to vlastně zvědomím, tak se rozpouští ta emocionální zátěž, která s tím je spojena, a jsem schopna na tom začít pracovat a posouvat se dál. U dětí je to jednodušší, protože tam nemusíme jít do toho zvědomění. Tam se pracuje jenom s takovými jednoduchýma obrázkama, ale ty doporučení potom dostávají rodiče. Funguje to jako takový malý manuál na to, co vlastně od vás vaše dítě potřebuje jinak. A jsou to takový velmi jednoduchý doporučení, který můžete zařadit do běžného života. A jak se říká, že v jednoduchosti je vlastně krása, tak někdy jenom způsob, jak někoho obejmu nebo jak mu odpovím, tak může změnit spoustu věcí. Vždycky říkáme, že rodiče se dozví úplně něco nového, co nevědí, ale ve chvíli, kdy vám to někdo do vás nezná, popíše vlastně třeba to, co sami řešíme, nebo se na to ani nechceme podívat, tak je tam zvědomění vlastně i u těch rodičů. A dostávají doporučení a pracují nejenom děti, ale hlavně ti rodiče. Ano, úplně na začátku to bylo zmíněné, že je to docela dobrá terapie navlíknutá na děti, protože často dospělí si jako neumožní jít sami se sebou s něčím, co je trápí, protože jim to přijde třeba trapný. A něco řeší a vlastně nejsou ochotní sami se sebou něco dělat. Ale když se něco děje s vaším dítětem, tak hledáte možnosti, jak mu pomoct. A vlastně ty rodiče přivedou to svoje dítě a na základě toho potom se pracuje i s těma dospělýma. A ty dospělí tam dostanou taky spoustu odpovědí. Jo, takže je to obrácená terapie trošku na ty rodiče. Taková rodinná terapie a opravdu, kdyby si nejdřív prošli dospělí, tak nemusí chodit děti. Já si říkám, že teďkon totiž nám chodí takový děti 8, 9, 10 let, který jsou tak neskutečně vědomí, že ty jejich rodiče prostě jim nestačí. Jo, a absolutně jim nerozumí. Takže vlastně nám to přijde spíš jako taková edukace těch dospělých, aby dokázali porozumět těm svým vědomým dětem. A pak ještě taková druhá skupina dospělých, který se nám taky stalo, že přivedli dítě jako, a opravte mi to. Jo, tak většinou takhle to jako nefunguje. A pak taky jsou dospělí, který to přivede právě pro tu senzaci toho vidění, protože si myslí, že jako to je něco jako wow. Jo, cirkusový efekt, ale vlastně to, proč my to děláme, ta maska je pro nás pouze nástrojem. A to vidění je až na posledním místě, protože, jak říkala Káťa, nikdo nebude chodit s maskou na očích, nepůjde na nákup, ale to vlastně, co to způsobuje, a já to tvrdím vždycky na každém lektorském kurzu, já vidím zázraky ve své práci každý den. Přála bych to vám všem. Ale není to zázrak toho, že vidím to dítě, jak vidí, protože oni dokážou vidět do druhé místnosti za sebe, kamkoliv podívat se pod stůl, jo, podle kapacity a toho, kam toto dítě pustí. Ale ty zázraky, které se dějou na pozadí té metody, toho, jak se přenastavuje celý rodinný systém a ty kapacity toho dítěte a jak odchází z každé lekce to dítě prostě s úsměvem. A to je prostě jako za mě nejvíc. A to jsou ty zázraky, které jako tahle metoda umí. A vlastně ta metodika, tak jak je nastavená pro děti, tak je pro ty dospělí ne úplně dostatečná. A my vlastně už teď od loňského roku pracujeme s tou metodikou v trošku jiném formátu právě proto, aby se ty dospělí dostali lépe do stavu relaxace, protože dítě nasadí masku a v podstatě je v té relaxaci, v meditaci okamžitě, ale dospělý potřebuje více času. Takže máme trošku jiné techniky, ale ten základ, to přenastavování těch 10 základních podvědomých obrazů je stejný. A ještě jeden rozdíl, který tam je velmi důležitý, je, že dospělý na rozdíl od toho dítěte si musí zvědomit a hledáme to, kde se vlastně to nastavení od toho ideálu vlastně stalo, protože jenom v ten moment to dospělý dokáže pochopit a dokáže nahlídnout a vlastně udělat tu změnu.
u dítěte za jeho ten krátký život se na tom nestihl nastřádat ještě tolik vlastně negativních třeba zážitků nebo emocí. A tím pádem se tam nepracuje s tím, že bychom šli do nějakého traumatu, který i třeba některý z těch dětí si prožilo. Tak máte možná jenom poznámka. Taky asi do tomu taky patří těm závlákům nebo podivnostem. Mě vždycky fascinuje, že lidi, kterých se chopí Alzheimer, tak někdy zapomenou, že jsou nemocní a přestanou mít fyzické příznaky nemocí. Protože ten mozek to zapomene. Jo? Já mám konkrétní, těch případů znám víc, co mi vyprávějí lidi z rodiny, ale mám kamarádku a ta má maminku, nebo možná už teďka nemá, že to je taková starší příhoda před lety, která byla velmi dýchavičná. Maminka potřebovala hůl, aby mohla chodit a v podstatě brala hodně léků na ty plíce, na to dýchání a na ten pohyb a ona už neopouštěla svůj byt, dům, ve kterým žila, nechodila ven prostě. No a ona přišla na ní Alzheimer nějak postupně a mělo to, já jsem se ptal tý Helenky, říkám, jaký to je takhle s tou mámou? Ona říkala, hele, je to takový zvláštní, čím silnější ona jako je v tom Alzheimeru chycená, tak blbý je, že mě nepozná. Já tam přijdu, že jo, a máma řekne, kde je ta druhá? A ona řekne, jaká druhá? No ta druhá, ta moje dcera. A ona jí říká, já jsem tvoje dcera, jediná dcera tvoje, víš, mami. A ona říká, ty jsi moje dcera, ty jsi hezká, jo. Takže říkala, to je na tom blbý. Ale dobrý je to, že ona zapomene, že je nemocná, že jo. Takže najednou ta maminka řekne, kam půjdem? A ta Helenka řekne, kam chceš jako jít, mami? A ona, no ven. Ty chceš jít ven? A ona, no ven, je tam hezky, ne, tak jdeme. No a tak si vezmeš hůl a ona, na co hůl, jsem snad nemocná. A teďka ona opravdu jako celou tu procházku přemýšlí, kdy někde ta maminka zjistí, že nemůže jít. Jo? Ona prostě vyrazí a teď jde bez holé prostě na ten vejlet, pak se vrátí, to bylo pěkný, viď? A ta Helena celou cestu si říká, kdy jako ona řekne, já vlastně nemůžu chodit nebo něco. Ale ona si to nespomene. Asi znáte ten případ, kdy v tom centru Alzheimer v té jídelně někomu zaskočilo sousto a začal se tam dusit nějaký pán. A jak se dusil, tak najednou od jídla vstala paní, která tam v takové netečnosti trávila celý dny. A ona vstala, šla k němu, provedla první pomoc, všechno udělala správně, zachránila ho a zase se vrátila ke stolu a usedla ve své netečnosti. A ta paní byla lékařkou v životě. Ona to všechno uměla. A jí se to aktivovalo prostě v tu chvíli, když to bylo potřeba, tak ona to provedla, všechno udělala a vrátila se zase do toho světa. U toho Alzheimera existuje velmi zajímavý, říkal Honza Vojáček, že dělali konstelaci a do konstelace postavili paní, postavili tam manžela, syna a přímo doktora, profesora Alzheimera. Jako tam jedna postava byla Alzheimer. No a konstelace se rozběhla, takže syn se začal hádat s tátou, ostrá hádka. Maminka si zakrývala oči, otáčela se, nechtěla to jako vidět a přicházel doktor Alzheimer a odvedl lásky plně stranou, aby na to nemusela koukat. Na tohle, jo. Takže mnoho těchto propadů do těch jakoby demencí nebo Alzheimerů, do těch jako deficitů se děje proto, že ten člověk neumí zpracovávat život jako takový, nebo ho odmítá, nebo je pro něj příliš těžký, je nepřijatelný a on je vlastně odveden do bezpečí té nemoci v podstatě. Jo? A je to, a není jaksi náhodou, že se to v moderní době rozšiřuje, přibývá těchto nemocí, protože lidé nezvládají své životy v té moderní době, protože jim ty životy nedávají smysl. Evička tam tak kouká, jestli se tak bude koukat? Ne, nebudeš? Máte k tomu něco, holky, vy tam sedíte, lektorská parta? Já to umím, ale není to něco, co ráda předvádí. Dobře. Pro mě to je taková intimní záležitost. Rozumím. Ty se koukáš jenom tajně, tak jako pro sebe. No, jasně. No, takže otázky. Ano? Mě by hrozně zajímalo, jak teda tady byly děti, nebo pochopila jsem, že takový ty nejmladší děti, se kterými pracujete, jsou od těch 6 let, nebo od 5 od 6 let. Mě by zajímalo, jak to jako nezabít u těch dětí třeba do 3 let. Jakože jak vlastně, jako kdyby,
jako by, pokud je to tak, jak jsme o tom jako mluvili, tak vlastně ty děti by to měly mít vlastně v sobě teoreticky přirozené. To znamená, že pokud mám dvouletého syna, tak co můžu udělat pro to, abych vlastně mu to nemusela obnovovat v 6 letech, tak aby jako tu schopnost prostě znovu si obnovil v sobě. Přijít k nám na kurz, aby byla vědomá maminka. Protože ty děti fakt, který se teďko narodí, tak jsou daleko před námi. U těch dětí nemusíme to trénovat, protože oni to mají a opravdu chce to vědomí rodiče. Já bych řekla, že je to opravdu jít tím vlastním příkladem, aby to dítě převzalo to nastavení, vlastně, které má ten rodič. A právě ta metodika pomáhá si zvědomit ty určitý vlastní nastavení, které si třeba neseme od zase našich rodičů, od jejich rodičů. A my vlastně nemůžeme předat tomu dítěti nic, co neumíme nebo co jsme sami nedostali. A jak jsou ty děti, každý vlastně mluví a budeš mít dvě děti a každý mu dáš 5 pusinek, tak jedno dítě ti řekne, to je moc a druhý ti řekne, to je málo. Takže neexistuje za mě univerzální návod na to, jak ideálně vychovávat. My říkáme, že prostě to dítě si vybere svoje rodiče a není náhoda, jaký mám dítě a není náhoda, jaký mám rodiče a že vlastně proto jsme sami sobě vlastně největšími učiteli. Ale proto, aby jsme trošku někde rychleji pochopili to, co se všechno máme naučit, byť ono se nám to pořád jako v tom životě demonstruje, ale někdy to nevidíme, tak tady ta metoda je právě jednoduchá v tom, že nám dovolí vlastně nahlídnout na některé věci, které si neseme a potom je líp pochopit, a pak se s nima netrápit, protože zjistíme, že to vůbec není důležitý. Já to jenom doplním, protože já nepořádám ty kurzy, že? Tak já vám to zjednoduším, prostě mu nelhat. Úplně jednoduše. A připustit, že to dítě je telepatický. Jenom jako v pocitu připustit to, že ono všechno vidí. Vidí do vás, vidí dovnitř. Všechno ví. A je ve velkých rozpacích, když vy lžete, protože ono neví, přesně tomu nerozumí, co to děláte, ale rozhodně ztratí důvěru v komunikaci s váma. Jo? Protože prostě je to popsané, že v knížce o jindigových dětech, jak maminka se chystá na schůzku s kamarádkou do kavárny a tříletý syn přijde do koupelny, ona se tam líčí a on jí řekne, můžu jít s tebou? A ona řekne, to nejde, já mám práci, víš, já jdu do práce. A ten kluk říká, jak je to snadné lhát. A ona tak na něj kouká, ta maminka říká, jak jsi to poznal teďka, že lžu? A on říká, já přece vidím tvoje myšlenky, mami. Ale jestli si to nepřeješ, tak to nebudu dělat. Jo? To znamená, to myslím tím, úplně v klidu připustit, že to dítě vidí dovnitř, že tomu rozumí. A nebránit tomu, jo? Protože pro mnoho rodičů je těžké přijmout, že to dítě je kompletně vidí a myslí si, že mu něco nakecají, jako. Jo? A pro to dítě je to hodně trapný, ty manipulační techniky, které používají rodiče, ale často i nevědomě, jo? Protože my jsme tak vychovaní v takové manipulační jako ty společnosti, kde každý někým manipuluje, protože je to lobbying vlastně, jo? Na všech úrovních toho společenství. Takže bych třeba řekl, že tohle je takový jednoduchý, ještě než stihnete absolvovat kurz, tak prostě mu nelhát a jaksi nespochybňovat jeho názory. Jakoby je nezesměšňovat, nebo jo, když to dítě něco řekne. Já jsem dělal konferenci, kde byly děti z domácího vzdělávání. Děti, takový 8letý, to hned si vzali mikrofony, hned tam mluvili na jevišti, byli naprosto suverénní to. A teď se jich ptali lidi, co vám nejvíc vadí doma, jako na rodičích. A co myslíte? Že mě neberou vážně. Že nejsem považován za plnohodnotného člena té rodiny. Že mě říkají, běž si hrát. Oni tam začnou o něčem mluvit, ty rodiče. Mě to zajímá. Je mi 5 let, 6 let, 4 roky. Mě velice zajímá, o čem to teďka tam. A oni mi řeknou, běž si hrát, to není pro tebe. To nás teda uráží. Říkají ty děti, jo. 6, 7, 8 letý. Tak to je, myslím, ono, jo. Úplně to jednoduchý jenom. Brát ho vážně, poslouchat, co povídá. Nemyslím ho jako poslouchat ve smyslu, když něco řekne, tak jako mu vyhovět. O tom to není. Ale pochopit, že to dítě, když něco dělá, nebo když vyjadřuje nějakou reakci, která se tam třeba nelíbí, křičí, nějaký, má k tomu prostě důvod.
má k tomu silný důvod, promiňte, jsem si jako vzal slovo, ale já jsem si teďka vzpomněl úplně jednoduchý příklad. Jo. Tříletý Emil, vnuk, jeho tatínek se chodí ráno do takový kádě ponořovat, jo, jako otužovat. A Emil řekl, já bych chtěl taky s tátou jít do kádě. On je takový, že hodně mluví perfektně, už jako od útlého tedy věku. No a tak oni si mysleli, že to tak jako řekl, ale že to nemyslí vážně, že jo, protože je tam mráz venku, zima, je to studený. No a on zase za nějaký další den, že teda bych chtěl jít s tátou do kádě. A oni si řekli, no tak dobře, tak jo, tak pojď Emile, tak tady máš župánek, tady máš to. Teď tam šli, i ten tatínek se potopil do kádě, vylezl z té kádě, vzal toho Emila, strčil ho do kádě a Emil se rozkřičel. Strašně křičel. A normálně bychom to interpretovali, že to je studený ta voda, že jo? Že přecenil svoje síly a řekli bychom, tak vidíš, že jo, tak si ještě počkej chvilku. Ale protože dcera je, jak si, ona s těmi kluky malinkými, když se něco stane, oni se oni křičejí nebo se hádají, tak ona se jich vždycky vyptává, co bylo příčinou toho, co se stalo. A co myslíte, že bylo příčinou tady? On tam chtěl jít s tátou. On jim to jasně řekl, já chci jít s tátou do kádě. Jeho nezajímalo, že ho tam táta strčí do té kádě. A on začal křičet prostě, jak můžou být takhle blbí. Jako. Tak si to vysvětlili, jak to je, že se tam oba dva nevejdou, protože tam, no tak pak vzal Emila, strčil ho do kádě, pokrčil Emil v pohodě. Už to bylo dohodnutý, domluvený, prokomunikovaný, vysvětlilo se nedorozumění, ale to je někdy takhle banální, chápete, že my máme v sobě ty zkratky vyježděný, že jo? A často promítáme na ty děti nějaký svoje jako domněnky, jo? Ještě řeknu druhý příklad, už se odmlčím. Starší Kašpar, starší brácha toho Emila, když mu bylo asi rok a kousek, byli jsme v cukrárně, myslím, že do roku dcera jim vůbec nedávala cukr, jako nejedli nic, co by bylo. A byli jsme v cukrárně, ale tam oni jedli jenom jako to ovoce, co bylo na tom dortu, jo? Že si dcera dala dortíček a to ovoce. A teďka najednou to ten Kašpar jako nechtěl. Jo, dostal tam to ovoce a on, že to ne takhle, a to ještě moc nemluvil, takže jenom tak jako to odmítal. No a samozřejmě vznikla zkratka v hlavě, on by chtěl ten dortíček, že jo, taky a nejenom to ovoce. No a co byla pravda, myslíte? Mě to naštěstí napadlo. A mě napadlo, že on chce prostě talíř a skleničku, jako mají všichni dospělí u stolu. Mají prostě talíř, sklenku nebo hrne. Šel jsem tam za tou číšnicí a říkám, prosím vás, měla byste menší talířek a takovou skleničku, kterou by udržel v ruce ten kluk malinký. Jo, máme tady takovou koto. No a samozřejmě schutí to snědl. Tam šlo totiž o to, že chtěl stejně stolovat, jako. Bejt stejně přijatý u stolu jako v ostatní. Nebude jíst tady soubrousku, jako. Jo? A to je někdy to, co nechápeme, že nerozumíme tomu, že ty děti velice přesně pozorují, co se děje okolo a velmi přesně chtějí, aby byly brány stejně vážně, jako jsou ti dospělí. A měli jako stejné podmínky k tomu, co se tam odehrává. A to my často nerozumíme a řekneme, a tomu stačí tohle, nebo dejte mu tu hračku, nebo ne. On chce ten šroubovák, jako ne nějaký plastový šroubovák, blbej, který evidentně vůbec není šroubovák. To je jako urážka, že jo, co mu to dali, takový blbost. Za koho mě máte, ale on ještě třeba neumí mluvit, jo. Tak jenom tohle to si uvědomovat, že to dítě sebe sama nevnímá, jako že je malý a že jako je nějaký nedostatečný vůči dospělé. To dítě je plný duch v tom malém těle a zpočátku, a když mu vnutíme tu vizi, jakože je malé a ty ještě nemůžeš, a dneska jsou ty děti, kteří si to nenechají tak vnutit, jo, to je ten rozdíl. Ve staré generaci ty děti to tak postupně semlelo. Teď přicházejí děti, ostrý typové, že jo, který prostě se rozběhne a praští hlavou do zdi. Ono se jim říká ADHD. Buď se jim říká ADHD, to je jedno, jo, protože to je zase jiný téma farmaceutických firm a jejich jako triků. Ale to vědomí, že to dítě jakoby vyjadřuje často po svém naprosto srozumitelný postoj, pokud se podaří se k němu prokousat, jako, jo, pokud je tam ta trpělivost a vůle se to dozvědět. A ne jako, tak to si tady dovolovat nebudeš tohleto, jo? Nebo dokud tady bydlíš, tak budeš poslouchat. Takhle to nejde. To není ta metoda, jo? Tak to je tak jenom za mě k tomu, pardon. Já bych ještě doplnila to lhaní, že to nemusí být vlastně vědomý lhaní jenom,
ale může to být i nevědomý, že ve chvíli, kdy jsem unavená, přijdu z práce a dítě přijde a zeptá se mi, mami, co ti je? A já řeknu nic. Tak už vlastně v ten moment, já tomu dítěti, to dítě to cítí, jo, podvědomě. Ví, že se něco děje, ale autorita jako já mu říkám, že se nic neděje. No jasně, a ty to ještě uděláš z ohledu k němu? Z ohledu, přesně jo, nebudu ho zatěžovat. Ale v finále to, co se stane, je, že já i začnu trošku křivit jeho schopnost vlastně navnímat tu situaci nebo tu emoci. A pro příště to dítě vlastně bude zmatený. Takže když dáváme to doporučení nelhát, tak je to vlastně v té autenticitě. Můžu říct dítěti, jsem unavená z práce, ale třeba nemá to nic společného s tebou. Protože tam řeknu to, dej mi 20 minut a já pak ti budu věnovat tu plnou pozornost. Tomu se říká milosrdná lež. Nebo za jak dlouho tam budem? Za chvíli. A jedete další hodinu. Jo, takže to je taky vlastně milosrdná lež. No pozor, to je taky třeba obráceně, že jo? Ne, protože to je ta situace přesně z toho auta, že? Takže děti, pojedeme celý den, jedeme daleko, vyjedeme ráno a dojedeme tam večer až. Jo, děti, jasný? Nastoupíme a za 10 minut, kdy tam bude? Jo, kdy už tam bude? No večer, pojedeme večer a za chvilku, už tam budem? Než pochopíte, že trénuje konverzaci. My potom musíme pochopit, že dítě pořád slyší dospělé říkat to samé dokola. Dospělí melou každý den to samý. Rodiče melou to samý. Dítě tam sedí a furt slyší to samý. Co bylo v práci, jaký to bylo, to co ta kráva, ta byla strašná. V televizi, zase kravina, to bylo. To dítě pořád slyší to samý. Ono si myslí, že se má říkat to samý. Pořád dokola. Vy se učíte cizí jazyk, co se učíte? Opakovat ty věty, jo? What's your name, my name is, how do you, how are you, how are you, jo? A najednou to dítě trénuje normálně mluvení, kdy tam budem? A dospělej, já už jsem ti to přece pětkrát řekl. Ale to dítě taky ví, že jste mu to pětkrát řekl. Ono není blbý, že by to neslyšelo. A nebo si trochu z vás dělá prdel. To je další věc, protože ty děti velice rychle prokouknou, co ty rodiče. Jestli vás dovede někdo fakt spolehlivě naštvat, tak je to vaše dítě, protože vás zná do poslední mrtě. Takže přesně ví, jak jako spustit tu energii v tom rodiči nějaký... Že jo, víc, Zlatko? Zlatka s mámou, tam šťastně se smějou. S ním sporu. A to je právě už ono, když se tomu lidi zasmějou, když se můžou zachechtat. Když už si řeknou, Ježíš, co to je, blbneme, že jsme jak, když tam není ta vážnost toho rodiče, taková ta zaprděná vážnost, že, kterou děti nesnášejí. Tak, otázka na metodu. Je to pro vás odpověď takhle? Výborná. Jak dlouho vydržíte? Ne, počkej, aby se slyšeli všichni. Jak dlouho může být maska, jak maximálně dlouho může být na oči? Aby se třeba oči nepoškodili, nebo aby neslezla kůže okolo. Nemáme žádnou jako kontraindikaci nebo něco, jak dlouho, že nemůže mít díl, ale máme zkušenost, že ta hodina je takový jakoby maximum, že potom vlastně to dítě nebo respektive i dospělý začne být unavenější. Ono totiž nejsme úplně zvyklí koncentrovat vlastně mysl na jednu aktivitu a čím díl takhle jakoby pracuju, tak je to pro mě únavný. A to máme právě jakoby vtipnou zkušenost z vánočního víkendu. Dětí, kteří si prošli právě kurzem, tak jsme první den nám tam v pátek večer prostě v 11 hodin ještě všichni jako lítali. Ráno v 6 hodin byli všichni vzhůru a jsem si říkala, tak to nedám prostě tady 3 dny další. Ale jak jsme pracovali vlastně přes ten den a bylo více těch mentálních cvičení, tak večer v 8 bylo úplně ticho, ráno v 9 jsem tam přišla na snídaní. No, večer bylo ticho, ale předtím my jsme jako chtěli ještě něco jen jako předtím, než půjdou spát. A ty děti nás prosily, že chtějí meditaci. Že už fakt jako nemůžou, že už si chtějí lehnout a chtějí meditovat. No a ráno vlastně v 9 jsem přišla na snídaní a nikdo tam nebyl. A holky říkali, tu oni se asi všichni ještě spějí. Indiáni Penekogi, budoucí mamové, jsou ve tmě 8 let, 9 let, někteří 18 let. Takže omezení moc tam není.
Jo, my máme zkušenost, že když děti začnou říkat, že už bolej oči, tak v ten moment se to začíná rozkoukávat. Takže jdeme tam taky přes ten moment, snažíme se hodně rychle, měníme třeba karty, proto aby se ta mysl unavila. Je tam i konkrétní cvičení, který právě je velice rychlý a je proto, aby ta mysl přestala přemýšlet a právě a v tu chvíli většinou, když už ti lidé říkají, já už prostě nemůžu, tak už poslední a najednou prostě se jim to odevře a vidí a nechtějí přestat. A ještě vlastně, když potom už vidí, a protože během té lekce kombinujeme různé cvičení, takže mají i zavřený oči, pracujeme, protože nepracujeme jenom s extraokulárním viděním, ale pracujeme na posílení intuice, telepatie, navnímání a dalšího, který vlastně nejsou během té, není to moc jako komunikovaný, že to moc veřejnost neví. A takže střídáme ty aktivity, aby si vlastně mohli odpočinout. A když vlastně už vidí s maskou a děláme třeba nějaké cvičení nový, a to dítě vlastně mi řekne, to mě už jako bolí, bolí mě za očima, bolí mě to, tak já říkám, vydrž ještě chvíli, pojď, protože dáme třeba jenom opravdu půl minuty, protože já vím, že se posouvá na další level. To znamená, že začne vidět do dálky nebo začne vidět do šířky. A vždycky je to podmíněné tím, že jako už nemůžu, ale když do toho dám tu vůli a překonám něco, tak se zase posunu někam dál a pak samozřejmě odpočíváme chvíli, děláme něco jiného. No totiž to, co vidíme, je, že těm dětem teď obecně, co přicházejí, hodně věcí jde. Jsou velmi šikovní, rychlí, všechno jako je pro ně hračka. Ale ve chvíli, kdy začneme dělat cvičení, které už jdou za tu jejich hranici, tak to nejsou zvyklí vynakládat tolik úsilí. Průměrný dítě malý, který přijde mezi 6 a 12 let, který prostě vidí, to znamená, že umí číst. Jo? Ale to, že se mi začne rozšiřovat ten úhel, ve kterém vidím, to, co popisoval Kuba, že vlastně v jeden moment se mu to úplně otevřelo, což se mění podle nastavení jakoby emocionálního stavu, podle toho, jestli jsem unavená nebo ne, nebo třeba jestli se něco v ten týden stalo, protože to, že dítě na jedné lekci vidí, neznamená, že bude vidět další týden. Většinou, když se stane a zablokuje se to vidění, tak řešíme, co se stalo ten týden. Většinou přijde, že třeba nějaká nešťastná událost, nebo jenom někdo, babička řekla, že dítě podvádí a dítě se to prostě nevědomě zase zablokuje. Nebo ve škole ho někdo naštval, nebo paní učitelka, nebo prostě stala se nějaká emoce u toho dítěte, že ji cítí. Může být i nachlazení, protože to samozřejmě odvádí tu pozornost, když to dítě nemůže dýchat a musí smrkat, zase jsou ucpaný ty dutiny, které nějakým způsobem pravděpodobně využívají i to světlo v dutinách. Takže tam třeba potom změníme trošku tu lekci a jdeme víc do relaxace nebo uděláme opravdu třeba jenom nějakou meditaci, kde se vlastně to dítě jakoby odpočne. Co jste to hledali? Promiňte, tady ta partička, jak odchází, ten chlapec tady něco hledal, nevíte, co hledal? Svoji maminku, ale... Hledal maminku? Čepice, a máte jí? Nemáme. Není tam čepice? Není tam čepice, koukněte se jenom, jestli tam někde na zemi není čepice. Nemá ty někdo na hlavě omylem? Nemá někdo hlavu pod čepicí? Dobrý, tak jenom já, že chlapec byl nespěný. Mějte se hezky. Taky děkuju vás. Ahoj, papa. Tak vlastně, počkejte, kolik je vůbec hodin, že abychom tady abychom vás tady nepředržovali v sále. No. Ano, ruka. Děti dobrý, ale jsou lidi. Slyšeli jsme Jardovým nezdařeným pokusu dokončení kurzu. Byl bys ochotný sdílet? Ne, počkejte. Vidíte, jak už provádíte interpretaci. Žádný nezdařený pokus o dokončení kurzu jsem nekonal. Kurz trvá. Jo? Aby vždycky ta mysl udělá nějakou touha intelektu a dělat poentu. Vytvořit poentu z něčeho. Ve skutečnosti my neustále žijeme příběh a ten příběh poentu nemá. Jo? On ji nemá žádnou. A vtip příběhu je v tom, že příběh se rozvíjí sám ze sebe dál
A my můžeme se buď to zacyklit v příběhu a považujeme to za poentu. Ale je to jenom návykové zacyklení, které jako omylem považujeme za poentu příběhu. A když prohlédneme zacyklení, objevíme to, že jsme se zacyklili v tom příběhu, tak můžeme jít dál a pokračujeme. Jo? A stejně tak, proč vám to říkám? Abyste to sobě umožnili. Protože jste právě prozradil něco ze svého jako způsobu uvažování o sobě. Jo? Proto vám to takhle povídám. Mně to je jedno, jako mě. Já vím, že kurz bude pokračovat. Já vím i, co vidím a co nevidím a tak dále. Jo? A jak se to rozvíjí a vyvíjí. Ale to není předmětem dnešního večera. Ale aby vy jste si sám nezpůsoboval iluzi nezdařených pokusů. To máte asi pravdu, ale mě by stejně zajímalo, jak to máš kus probíhat. Můj? No. Není na tom vůbec nic zajímavý. Prostě úplně standardně, jako mám to na očích, pak začnete vidět takový světelný tečky najednou, teď se divíte, protože zpočátku vám to přijde to, pak jich jako přibývá. Pak občas jsem viděl nějakou barvu, že jo, jako něco jsem rozpoznával, některé barvy, pak některé ne. Pak jsem některý prohazoval, že jo, jakože jsem pořád hlásil, já nevím, zelenou jako červenou nebo něco, protože já, a právě jsem říkal, já jsem takový člověk, který potřebuje jakoby naučit sebe sama tomu manuálu. Já jsem všechno od dětství se učil tak, že jsem to dělal sám a že jsem si vždycky zvolil nějaký, jako, naučil jsem se sám plavat, sám jsem se naučil jezdit na kole, prostě sám. Jo, že jsem na kole začal jezdit z kopečka. Prostě jsem si řekl takhle, vylezl jsem na kopeček, skočil jsem do kola, a to kolo se rozjelo, a pak jsem začal šlapat, jo. Protože když jsem chtěl šlapat, no. Ale do garáže, otevřela jsem si vrata od garáže, protože jsem viděla souseda, jak tam zajíždí s motorkou. No. No, já jsem si je otevřela. A sjížděla jsem takhle dolů a oni se mi zavřeli. Překvapení. Každý má svůj... Takže to tak mám. A já vlastně nejsem člověk, který jakoby je vyučitelný někým jiným. Jo? Proto jsem se nikdy nepřipojil do žádné jako skupiny divadelní, něčeho, nehraju žádným souboru divadelním, jako v souboru. Protože já musím to dělat sám. Jo? To je. A já na to musím sám přijít. Jo? To tak je. Já prostě to tak mám a vím, že jsem pak schopen jako dělat věci zvláštní, ale musím na to přijít sám. Mně jako nepomůže, že mi někdo řekne, jak to je a jak to mám dělat a co mám dělat, protože já často vidím jeho projekci velmi silnou, kterou on tam jako má do toho. A já než bych začal řešit projekci druhého člověka, abych jako se tam tě zabýval, tak radši si to cvičím sám. Jo. Takže to je takový můj způsob. A tady jsme prostě, pro mě bylo šokující, že tam zašlo nějaké světlo, že to tam jako proskakovalo. Pak jsem se úplně těšil, jak se to otevře, jo, jako úplně. A to se mi jaksi zatím, to se zatím nestalo, takováhle věc, aby se to úplně rozestřelo a to. Ale já jsem ten, co musí pracovat taky ve snu, těma kombinovanými, já musím kombinovaně na to. Já nemůžu to dělat jako tu jednu věc. Já jsem nevyučitelný jako jedný věci. Jo, ve smyslu techniky, ze všech kurzů divadelních, pohybových, ze všeho jsem utek. Všechno jsem nesnášel. Jakoukoliv skupinou, nesnáším skupinový meditaci, já to nemám rád. Jo, že vidím ten omyl, který tam nastává, ale prostě to je moje věc. Jako, jo. Lidi to zase mají rádi, to dělají a je to jejich věc. Já jim nebudu říkat, že to nedělají, jo, když to milují. Ale je to pro mě velmi, velmi náročný být jako členem nějaký skupiny, nějakého jako davu, nebo nějaký metody, nebo něčeho takového. Proto dělám to, co dělám celý život. Jo? Proto jdu cestou jako by svou. A pouze se inspiruju nějakýma vždycky věcma, které buď vydržej, nebo nevydržej, pokračují, nebo nepokračují. A tak to je takový můj způsob. No. A ten nekončí. Ten se furt vyvíjí dál. Jestli vám to takhle stačí? Jo, super. A možná, kdybych mohl, já bych poprosil o jejich pohled. Já teda ještě mám takovou příklad, tady máme jednoho pána, který procházel kurzem a má ho skoro dokončený, ale i ví, tak může říct svůj pohled. No, jestli můžeme poprosit Martina. Jo, rád. Pak kde to ještě má? Thank you.
Dobrý večer. Já... Díky, Terko. Tak je pravda, že jsem téměř dokončil kurz jedničku EOV. A 9 lekcí jsem měl a otázka byla, jak to funguje v práci s dospělými. No, tak... Je to síla, je to pro mě taková, je to taková vedená meditace, je to hodně obrazotvorný a zpočátku tam vůbec nedochází k rozvíjení toho extraokulárního vidění, to není cílem. Cílem je právě to zmiňované zpracovávání povědomých programů, vzorců, obrazců. No a je to vlastně taková terapeutická práce, ale jako nepřímá. No. Takže tam má to, je to docela efektivní. A... No. Otázka zní, proč to vyhledal, kvůli čemu hledal tu metodu? No, já jsem viděl Dušika, co tam bylo demonstrováno, fascinovalo mě to, říkal jsem si, to bych rád vyzkoušel, jak jako mě zajímá hodně ta metodologie, jak je vůbec možný, že se člověk takovouhle věc naučí, že to v sobě rozvine. No, pak jsem taky přišel na to, že člověk to v sobě má přirozeně a že něco způsobilo, že jsme to ztratili, no tak to mě zajímá ještě víc. No takže jsem šel a chtěl jsem to o sobě poznat. No tak tedy, já nevím kdy, během 5. sezení jsme poprvé zkoušeli mě rozkoukat. Nepodařilo se, na 6. nevím, ale na 7. 100% už jsem jako viděl. No, a Já jenom do toho vstoupím. U dospělých se vlastně začíná s extraokulárním viděním, s tím rozkoukáváním až později. Protože dítě, který přijde 6, 7, 8, 9 let, tak ještě nemá tolik zablokovaný vlastně to vidění, nebo respektive vidí hned. Kdežto dospělý člověk má tam těch přesvědčení, těch traumat a těch věcí, nánosů daleko víc, takže tam se musí hodně pracovat na vyčištění, na zvědomění těch věcí, po upravení a začíná se trénovat extraokulární vidění až později, proto říkal Martin, že začal až na té čtvrté, páté lekci. A vidíš nějaké změny? Změny, jaký pozoruješ u sebe změny? Během kurzu. Jaký já pozoruju změny u sebe v kurzu? Já popravdě nevím, mně připadá, že funguju pořád stejně. Pořád stejně blbě, že jako vůle se mi nezlepšila. Já tady udělám výbornou reklamu, tak jako já neposledu žádnou změnu. Ale vidím bez používání se zakrytýma očima, to jo. A tak to byl asi tvůj záměr, že jo, proč jste na ten kurz šel? No jo, a zase, no. Nevím, mám z toho dobrý pocit, tak třeba, no. Dobrý pocit. No, nevím, tak třeba když půjdu na ten druhý kurz, třeba potom přijde nějaký ještě vedlejší. No. Co se týká tady těch, jak se ptáme, jo, ty děti jsou docela hodně upřímní a teda Martin je teď taky upřímný, protože mu přijde, že žádná změna tam nenastává. Já teda s Martinem nepracuju, takže nemůžu já říct, ale často ty změny jsou tak jemný a tak pozvolný, že jako pro toho člověka, který tam jde s určitým záměrem, že chce něco, jo, tak on si ani nemusí všimnout, ta změna může nastat.
A on si ani nemusí všimnout, že ta změna nastala u něj. Většinou si toho všímá to okolí. My i mluvíme vlastně s těma rodičema a prosíme, aby si před tím kurzem napsali, s čím tam vstupují, jak to je ten stav u nich, ať u toho dítěte nebo u toho dospělého. A vlastně na konci kurzu, ať si zhodnotí, kam se posunuli, nebo jak to vypadá. My jsme všichni nastavení na to, že poukazujeme na ty chyby, na to, co se nám nepovedlo. Jo, tam víme všichni perfektně rychle, ale ty změny, které jdou jakoby do té pozitivity, tak často jsou tak jemný a my je přijmeme za vlastní, že jako jsou naší součástí. Takže nebuď skromný, Martine. Já jenom dám vsuvku, to je přesně Martinovo téma tohle. Já dostával i domácí úkoly, aby si všímal toho, co se mu povedlo, protože měl na lekcích spoustu aha momentů. A bylo to strašně příjemný a hrozně hezky se s ním pracuje, ale on opravdu má, a proto dostával domácí úkoly, má tam spoustu takových věcí, na který kouká, co všechno v tom životě se jako nedaří. Já jsem se ještě neposunul až tam, ale už jenom i ta práce, do který šel a vidí já třeba, když si s ním potom povídám, tak najednou tam začnou přesně ty střípky. Jo, to máš pravdu vlastně, to si uvědomuju. Jo, takže Martina, to je trošku takový hodně o tom, že na sebe kouká velmi, velmi přísně. Ještě bych poupravil svoji odpověď. Cože mi to jako dalo, nebo... Myslím, že to nebylo jako na programu dne, během... V tom kurikulu jako takovým to tam nebylo, ale vždycky jako nějaká náhlá věc, když jsem vyjádřil třeba myšlenku, že nedůvěřuju lidem nebo se jich bojím, tak si to Terka zapsala a o 3 sezení později se k tomu vrátila a teď do toho vložila, do té lekce, jakousi vsuvku, jinou metodu, nebo já nevím, odkud to má, ale třeba jsem se... To je určitě něco svýho vlastního, originálního, nicméně, dostal jsem se třeba regresně do minulého života a teď jsem viděl, co se mi tam přihodilo a teď jsem viděl, proč vlastně lidi zatracuju nebo proč jim nemůžu důvěřovat. No a vlastně, abych tak řekl, mám to pořád tak, jo, ale aspoň vím proč. Martin, tak to není jako bez jiný metodologie nebo z něčeho, co se tam jako vpádáme. Je to součástí metodologie, jsou to různý cvičení, které vlastně děláme čištění emocí, když vlastně dítě, který vidí, přijde na lekci a nevidí, je tam nějaká emoce, která blokuje to extraokulární vidění, tak na nás je, aby jsme zjistili, co to dítě blokuje. A používáme právě různé techniky, takové cvičení jednoduché, díky němž ty děti naučíme, jak si sami pomoct třeba se strachem, jo? Nebo s hněvem. A je to jako velmi rychlý. To opravdu vyčistíme, naučíme to dítě používat, dáme kartu a to dítě opět vidí. Jo? A něco podobného vlastně zase s dospělými děláme trošku, je to složitější, ale vlastně ty nástroje, jak pomoct těm dětem a hlavně naučit je, aby si sami pomohli, tak máme. Skvěle. Nějak se nastartuje a jede to, nebo jak se s tím pak pracuje?
pracuje jako do budoucna, když máte dva. Ne, my pořád máme, ale ona pokud jako všechno, co netrénujete, tak mizí. Nebo se zavírá. Akorát většinou, když už se nám to extrapolární vidění podaří aktivovat, tak vlastně se k tomu dokážeme rychleji vrátit. Jsou jedinci, který prostě nasadí masku a vidí dál, a jsou některý, kterým to trvá 10 minut, 15 minut, někdo potřebuje, je třeba i hodně fixovaný na nějaké cvičení nebo čištění předtím. Takže je to jakoby velmi individuální, ale zase to vidění je to jenom se přesvědčit, že máme něco, co jakoby další kapacitu nebo schopnost, o který jsme nevěděli. A takových schopností máme strašně moc. A to, co si odnáším do toho života, je přesně, že pochopím nějaké věci, proč se dějou a už mě třeba nebudou tolik trápit. Nebo právě ta práce s tou intuicí. A u každého je to něco jiného. Tady Martin zmiňoval, že tam nevidí, nebo Pája potom říkala, že ty změny u těch rodičů, že je pak nevnímají, tak my jsme pracovali s chlapečkem, který se narodil ve 23. týdnu těhotenství a má teda rozsáhlý poškození mozku a nevidí, skoro neslyší. A takže ta metodika, pracovali jsme s ním i s jeho maminkou, ten postup musel být úplně jiný, než byl jakoby standardní. A on když poprvé přišel, tak ale příšerně skřípal zubama. A to bylo jako první věc, která mě úplně drtila vlastně při té lekci, že vždycky jsem říkala, ne, mít ty zuby, to budeš mít úplně prostě, ona ani nezvládá jakoby přijímat pevnou stravu, jenom kašovitou. A když byla nějaká druhá půlka kurzu, tak jsem si říkala, tyjo, něco je jinak. A říkám, ty on vůbec neskřípe zubama. A za celou dobu, za celou tu lekci skřípnu jednou. A pak vlastně jsme se bavili s tou maminkou a jsem říkala, hele, všimla jsi z toho? A ona, no jo, když to tak říkáš, tak vlastně asi jo. Že to jsou právě ty změny, které tam můžou jakoby nastat jenom v tomhle. Že prostě tam přijde nějaká takováhle jednoduchá změna, na kterou se jako rychle zvykneme. A najednou nám vlastně přestane vadit, ale v jeden moment si řeknu, že ono to tam vlastně už není. Já jsem vám chtěla říct ještě asi z jiného úhlu pohledu, jo. To jestli něco ztrácíte nebo nestrácíte, nebo trénujeme nebo netrénujeme. Existuje taky představa, pojetí, že vlastně všechno máte v DNA k dispozici a ono se to aktivuje, když to je potřeba. A vlastně, když to není potřeba, tak není důvod to aktivovat. Jo, to znamená, že to je velmi ošemetný s tím trénováním, jak to vlastně je. Jsou to ty případy toho, jak ta maminka zvedla ten nákladák, že jo? Protože pod ním měla dítě. A ona ho zvedla, nákladák nazvedla, vyndala dítě. A když jí pak řekli, no, tak nám ukažte, jak zvednete nákladák. A řekla, no teď to není potřeba, že já ho nezvednu. Já ho zvedla, protože to bylo potřeba. Moje babička, stařička babička, lovila dřevo z řeky, když na jaře byly záplavy. A tahala takovým zařízením, takovým provazem, že uměla na tom takový hák a balón, aby to plavalo. A babka stará prostě na břehu a to a přitahala kmeny. Já tam přijel 16. 15. klub a ona vždycky říkala, Jarko, mám tam nějaký dřevo, odnes to za chatu, že jo. A tam byly obrovský kmeny, vyrvaný na břehu. A já měl problém, já jsem tehdy házel oštěpem, diskem a koulí. Já jsem zvedal 100-kilový činky, jo. A já měl problém to odníst a říkám babičce, prosím tě, babi, jak jsi to dostala na břeh? A babka vždycky řekla, no tak do mě vjela taková síla. Jo, ona potřebovala v tu chvíli to dostat na břeh. Vyrvala to na břeh a pak věděla, že přijedu já a už to odnesu. A v jistém smyslu, a to je taková moje cesta tím životem, jo, že já prostě věřím tomu, protože dělám improvizované divadlo od malička. A vím, že přicházejí věci, které přijdou v tu chvíli. Já je nevím předem, nikdy jsem je netrénoval, vůbec jako jsem to ani nevěděl. Prostě objeví se slovo a já ho uslyším úplně v jiný podobě, než v jaký jsem ho předtím 500krát slyšel. Ale protože ta situace nastala, tak to uslyším. V té situaci se vám třeba otevře ten minulý život, uvidíte tam něco. To. A já věřím tomu, že my máme v sobě veškeré schopnosti potřebné pro dané situace a že řeknu to jednoduše. Máme takové dveře na lávce, když hrajeme dohody, jo, a ty dveře se zavírají jako v metru. Roztahují se do stran.
A těma těma dveřma všichni vejdou do sálu. Jo, ty dveře jsou roztažený, oni tam vejdou, ty diváci. 250, 260 diváků vstoupí, pak se ty dveře zatáhnou a pak někdy někdo během představení třeba chce jít na záchod nebo to a mnoho lidí neprojde těma dveřma. Jo? Neprojdou, protože oni tam taky kolonucujou chvilku, pak tam někdo volá, jsme zamčený, že tak je. A já vždycky říkám těm lidem, proč si myslíte, že se vám nepodařilo otevřít dveře? Protože máte natrénováno, jak se otvírají dveře. Kdybyste neměli natrénováno, jak se otvírají dveře, tak byste zkusili jiné možnosti. Ale protože to máte natrénováno, tak vy to jdete dělat tak, jak to máte natrénováno. Od sebe k sobě. Jo? A opravdu velké, až je to jako vždycky komický, kolik lidí tam uvízne. Chlapi tam, že lomcujou, pak se vrátí a sednou si na místo. To, a to koukáte. Mě to vždycky baví, já se vždycky těším, když někdo... Jo? A já vždycky těm lidem říkám, tady vidíte, že v nové situaci je vám stará zkušenost k ničemu. Jo? Takže někdy to hromadění těch zkušeností, proto napsal Ladislav Fuchs knihu pan Theodor Bunštok, který furt trénuje, jak bude v tom koncentráku, aby to tam přežil. Takže spí napryčně, nosí přesně v tom kufru ty věci a konečně ho do toho transportu zařadějí, že jo? To znamená, jemu se uleví, že konečně, jak trénoval furt to, no a ono ho přejede auto. Jo? Takže tím si říct, že život má vždycky v zásobě svoje další trumfy, svoje karty, kterýma umožňuje to, že se otvírají schopnosti. My jsme před pár dny byli v Trutnově, kde je úžasný chlápek, který má tu express menu, podělá to jídlo takový v těch pytlikách. A to jídlo, nevím, jestli to znáte nebo neznáte, to jídlo vydrží v tom pytličku 10 let v pokojové teplotě. A není tam jediný chemický konzervant. Je to upraveno pouze ohřátým a ochlazením prudky. Ona to má patent světový na to tepelné zpracování toho jídla. A tenhle ten člověk k tomu všemu přišel, když byl na pobytu ve tmě a do té doby byl architektem a na pobytu ve tmě, kde ho to nebavilo, dostal to k 60. Tak tam jako šel, že tam manželce udělá radost, jako dobrý. 2 dny prochrápal, protože byl unavený. Pak se jako probral a říkal, co tady budu dělat, já tady mám tolik práce, že já tady nemám čas tady trčet s těma. Nic, zmáčknu to tlačítko a půjdu ven. A teď si představte, že v momentě, kdy on se rozhodl, že zmáčkne tlačítko, tak se ho zmocnila strašná únava. Tak strašná únava, že on nebyl schopen jako... A řekl si, já si ještě zdřímnu. A teď si zdřímnu. Ocitnul se na nějaký planetě, kde právě skončila předchozí civilizace. Vítr, prach, mrtvoly, kosti, jo, zmar. A on tam najednou byl, že? Položil otázku, co se tady stalo. A byl v takové kosmické lodi, která byla a on je architekt, že jo, takže on to všechno zkoumal jako pěkně důkladně. Taková jakoby organická kosmická loď, která si sama vyráběla kyslík nějakýma řasama, který tam pokrývali nějaký stěny. Jo. Říkal, bo fascinující. A tam byli takový lidi, jakoby štíhlejší, vyšší, bez vlasů. Jinak jako lidi. A oni mu na všechno odpovídali. A on se jich ptal, že jak tady se žilo, jak ta civilizace vypadala. A oni mu to všechno ukazovali. Takže on viděl neskutečnou, on říkal 1000 let napřed, jo, před náma, něco neuvěřitelného. Všechny domy zapracované do krajiny. Neviděli jste výstavbu, jako. Všechno bylo jako součástí tvarů, krajin, hor. Tak se jich ptal, jak to děláte? A ukazovali mu technologie. Znamená, měli stroj, ten přijel, rozchroupal tam cokoliv horninu nebo na takový prášek a přes takovou jakoby tiskárnu 3D to dělali, stavěli tyhle ty baráky. Měli tam udělaný systém dopravy pod povrchem té planety, takovýma jakoby tunelama. To, co chtěl udělat Elon Musk vlastně, tu kapsuli. A oni měli ty kapsule. Takže on tam jste vlezla do kapsle, napsala jste Praha 4, Spořilov, Záběhlická ulice 18, a vylezla jste z kapsule někde tam na tom místě. A všichni na práně, že jo, jako já jsem právě říkal, co jedli, to mě zajímalo, že jo, nic, oni jsou na práně, ale jedí pro srandu. Je to jako, když my jdeme na koncert hudby, jo,
poslechneme si muzičku, ne dneska, a oni se sejdou, ochutnáme něco. A někdo udělá takový kuličky nějaký malinký a všichni, zajímavý, jinak nepotřebujou jíst. A teď on, nebudu vyprávět všechny ty příběhy, ale o co jde, že on pět dnů takhle strávil, jakým si nevěděl kde, co je. Pak ho vzali do takového chrámu. A to byl ve skále, jakoby, a tam byla bytost se zakrytýma očima v takový kápi. A odpověděla mu na všechny jeho otázky ohledně rodiny, jeho dětí. On kladl normálně konkrétní a ono mu to všechno říkalo, jako, jak to je, jak to bude. Dobrý, skončilo to a on byl domluvený po tom týdnu, protože on nechtěl jídlo, on byl bez jídla ten týden, takže až na konci, že někdo přijde a zaklepe na něj a řeknou mu, že je konec toho pobytu. On nevěděl, jaký je den, kolik je hodin, nic. A najednou tuk, tuk, tuk a pootevřeli se ty dveře. A tam jako vstoupilo světlo, takhle malinko, jako opatrně, protože by se ty oči nepřeslnily. A on se nemohl hnout. On měl, on říkal, já jsem měl ochrnutí, totální ochrnutí těla. Takže on s obrovskýma jako problémama se nějak jako začal hýbat rukou a pak se jako posadil, no říkal, chodil jak dítě, jako že ne, jako neuměl, že musel znovu. Úplně si připadal, jako že neví, kde je, co je, co se to děje. A vylez ven a zjistil, že má rentgenový vidění. On viděl skrz strom a viděl mízu, jak stoupá tím stromem do těch listů. On to viděl, ten pohyb té mízy. Pak tam šla nějaká bába. A on rentgenově viděl, že má problém s těma chlopněma v srdci. A ještě jí to říkal, vy máte to, ale jak to víte, že jo? A on viděl skrz lidi, jako úplně totálně. Vůbec to nechtěl, nic netrénoval. Vůbec ho to nezajímalo. On byl z toho zoufalý, co se to děje, jako, co, jak takhle budu žít teďka mezi těma lidma, když každý ho uviděl, ledviny, tohle, tamhle. Jo, a teď říkal, toto budu všem vykládat furt, jako ty máš brzlík, ty máš tamto. To. Takže byl z toho takový jako zmatený. Postupně tuhle tu schopnost, jako on říkal, že ji nemá kontinuálně, ale má ji, když je potřeba. Ono se mu to jako otevře, když je to potřeba, tak on to uvidí. Ale netrénuje to, jo. Ono to ani moc nestojí. Ale když se to nějak stane, že někoho potká, komu on má říct nějakou informaci, tak ho uvidí rentgenově. Na tenhle ten člověk od té chvíle se začal zabývat tím, že chce vytvořit stravu, která umožní lidem přejít na pránu. To je jeho jako touha. Protože ví zhruba jak na to. A tak vytváří nejenom do své express menu, to jsou normální jídla, to je jako pepřo, medlo, zelo, to je v tom pitlíku, to si jenom ohřejete, nebo to můžete sníst studený. Tenhle ten člověk to dělá všechno v super bio kvalitě. Ten sbírá všechny suroviny, které tam jsou. Jsou z nějakých chovů, bio, tohle, mladý bíček, já nevím co. On na všechno dbá. 10 let by mu to tam nemohlo vydržet, chápete? On tam nemůže dát nic, co by bylo nějaký jako cinklý. To by nevydrželo. Takže to je úplná nějaká absolutní čistota, že jo, který on to tvoří. Pak tvoří ty svačinky a pak tvoří to, čemu říká space menu, kosmický menu. A to má být taková, nebo ne, má být, to už je. A on na to má stroj kavitační, který způsobuje vakuový kavitáty, to znamená vakuový bubliny, do kterých se hroutí ten materiál dovnitř. Jo. A on do tohohle mlýna, on má kavitační mlýn, a zase přemýšlel, udělám tu stravu, jak to udělám, jak je to možné. A teď někdo mu začal říkat, ty bys potřeboval tohleto jako takovou tu kavitaci, aby se zhroutily ty potraviny do těch molekul. Jako. A on říkal, no jo, no to je tohleto. A najednou, hele, v Estonsku vojáci uvolnili technologii. Armáda. Pustili technologii, s kterou samozřejmě experimentujou. Že? No a kavitační mlýn. A on ho má z toho Estonska. Jo. Takže on roztočí protisměrný mlýn rychlostí prostě 1200 km v hodině nad zvukovou rychlostí a tam se zhroutí. A co tam dává? No co asi? V čem je největší síla? Kde je nejvíc nářezu stravy? No v tom, co vyhazujeme, v jádrech. Jádra z melouna, jádra z jablíčka, jo, voříšky, jádra, jadírka z hroznu. A tam je esence toho, to je to, co tebe zajímá. To jádro, to je to, co, to je to, ne, to je tvoje. A to je to, k čemu ty jako jdeš, jo. A tam jde o tom to najít v sobě, jo, to je jedno, jako na to úplně. A on tam dává tohle a z toho vytváří pytlíček, takovou tubičku a tam vám vystačí na celý den.
Jo? Takže to mají lidi, kteří třeba jezdí do hor, na vejlety, na lodě, používají tuhle tu stravu, protože nemůžete se po toho táhnout hodně patohu, tam mají takový pitlíky a to, máte tam jako na sladko, na slano, udělaný různý takový jakoby potraviny. A tohle všechno se mu stalo takhle. Ale on to jenom následuje. Jo? Takže on má továrnu, napájenou vedlejší elektrárnou, která je od něj 200 metrů. Má elektřinu bez distribučních poplatků, teplo zadarmo. Jako jede všechno v tomhletom harmonickém jako modelu. Obrat firmy má desítky milionů ročně samozřejmě. Všechno investuje do výzkumu. Jo? Do zpětně do toho 10 000 porcí denně vyrábí tam u něj v tom Trutnově. Chodíte tam jako, že jste u kapitána Nema, jeho, fakt jako. Jo, a tam je chlápek, který mu se to prostě stalo. On byl architekt. On nestál o nějaký takovýhle experimentování, jako to, ale šel do tmy, no. Ale tak si řekl, že se ještě schrupnu. A on to má tak, že když potřebuje tu informaci, tak ji dostane. Ale on ji nedoluje, jako, chci to. Nechce. Ale stane se, že buď to sen, nebo něco přijde, no a šup, má to. A v tu chvíli, on je tam tak vyladěný, že jemu normálně začne jít naproti ta realita. Jako kdyby tady Jirka vyprávěl, jak tady v Lívanci se objevili všichni zaměstnanci během 14 dnů, aniž by dal inzerát. Je to velmi podobný, jo, tady osud tohle prostoru, když jsme si o tom s Jirkou povídali, je to vlastně podobný. Nějaká vize, něco chci, nevím jak, a najednou to, a když je to ryzí, tak se to celý otočí a ono vám to vlastně odpoví. Jo, tak to jsem jenom chtěl k tomu jako ještě říct, že jedna věc je něco jako trénovat, jako o něco usilovat takzvaně. Ano, to je jedna z metod, kterou můžeme jít. Ale jak to říká ten Richard Rudd v těch genových klíčích, kombinujte tu meditaci a tu koncentraci do kontemplace. Jo? To znamená, neulpěte ani na jedný z metod. Ani na meditaci, ani na koncentraci. Obě jsou dobrý, ale koncentrace nikdy vás nedovede k osvícení. To nejde. Tam můžete jít kontemplací. To znamená v momentě, kdy si to už ani nepřejete, kdy to ani nepotřebujete, kdy je vám to úplně jedno, kdy jste v klidu, v tichu, a tehdy je jistá naděje, že se to objeví. A rozhodně to nevydolujete. Jo, jako to nejde. Tak to jsem jenom chtěl říct k tomu, že jako jestli někdo má nějakou schopnost a pak ji ztrácí nebo nestrácí, nebo tak, je to prostě všechno ještě mnohem komičtější a jaksi neuchopitelnější. A vždycky si pamatujte na Laoceho, co umíš, neumíš. Jo? A to je on. Takže to je ještě další jako moment toho něco se naučit, něco si osvojit, něco trénovat, něco dělat. Jo? Je to hezký, ale to neumíš. Jo? A teď toto pochopit. Jo, protože pro intelekt je to celý jako, jak to, když to trénuju. No, a ta bytost je úplně jiná, je jinde. Naše skutečná bytost je jinde. Jo, to je to, co zajímá tohle. Tohle ptáčka tady. Jako. Protože to, jak jsi zopakoval tu otázku, to bylo jasné. Jo? Jak se snaží pochopit tu otázku, co vlastně to je za otázku. Jo? Protože my jsme zvyklí, že padne otázka, tak dáme odpověď, ne? Ale on zkoumá tu otázku. Co to je za otázku? Tak si to musím zopakovat. Co se mně stalo, jaké změny pocítil? Každý slovo! Rozumíte? Každý slovo je zváženo, co jako vlastně znamená. Protože my si jako myslíme, že rozumíme tomu, co mluvíme a dokonce si myslíme, že my sami víme, co mluvíme. Není to pravda. Jo. To je dobrý vědět. A pak se stane, že uslyšíme, co mluvíme. A zjistíme, že mluvíme něco jiného, než jsme mysleli, že mluvíme. Protože ta slova klidně řeknou něco jako jiného. Jo? To je nářez. Tohle to uslyšet. A protože většinou jako víme, co chceme říct, no tak to jako říkáme a myslíme si, že to je jako s výchovou. Myslíme si, že víme, co chceme dělat. Ne. Vůbec ne. Jo.
A to je to, co je ta největší sranda. To je to, co umíš, neumíš. Tak to je hlavní detail k tomu doplnění, k těm ztracení. Nic se nemůže ztratit. Nic se nemůže ztratit. V tomto vesmíru se nic nemůže ztratit. Kam by se to ztratilo? Kam by se to ztratilo? Jo? To nejde. Může se něco jenom přemístit. Jo? Nebo přeměnit. Transformovat. Ale ztratit. To umí jenom mysl. Něco ztrácet. Tento vesmír nikdy neztratí ani peříčko. Jo? A tohle pochopit. Do tohohle vstoupit. To je to, Terko, viď? To je to Zlatko. Já ti řekne, Terko, nevím proč, veče. Nepřemýšlím, proč, jo? Kdo je ta Terka? Tvoje. Zlatka. Ne, to není ta Terka. To je ona, její Terka. No nic, tak Zlatko. To je ono! A pak se děje tohoto tajemství. Jo? A to je vlastně téma toho večera. To tajemství. Pane Martine? Tajemství. Kdo chce znát tajemství? Nikdo, je to dobrý. Někdo něco ještě? Kolik to stojí, jestli by se měli lidi zeptat? Ale neptaj se. Nikomu to nezeptat? Kurs? 20 000 korun. Je to... 10 lekcí. Jak je dlouhý? Je to 10 lekcí, dvě hodiny času. Je to v Praze? My s Pavlou pracujeme v Praze a v Pardubicích, ale máme pod sebou proškolených zhruba momentálně asi 90 lektorů po celé České republice. Takže lze třeba přes naše stránky se podívat, když máme tam sekci naši lektoři a tam můžete se podívat do svého města. Jediný co, tak momentálně nemáme tolik lektorů vyškolených na práci s dospělými, protože už to trošku jde do té terapeutické práce. A oni musí splnit určitý počet vlastně práce s dětmi a nabrat ty zkušenosti, aby ty změny potom u těch dospělých opravdu jakoby nastávaly. A teď mě to vypadlo. Já jsem se zeptal, víte proč? Protože na to se vždycky potom všichni ptali. Každý říká, kolik to teda stojí, proč to tam řekli? Víte, když něco máme, tak mi někdo o něčem povídá. A nikdo tam se nezeptá. A pak všichni jdou za mnou a říkají, kolik to teda stojí? Takže to víte. A pak já už jsem, děkuju, už mě to naskočilo, že jsem chtěla říct, že právě protože nemáme teď ještě tolik těch lektorů pro práci s dospělými, tak my jsme teď vyzkoušeli takový nový formát, co vlastně je to čtyřdenní, vlastně tomu říkáme EOV Restart, pro takovou jakoby menší skupinku dospělých a máme s tím opravdu krásné zkušenosti v tom, že ten člověk, když prostě se dostane 4 dny jakoby mimo ten svůj denní režim, mimo ten zápřah, tak tam opravdu dokáže vypnout, dokáže se zrelaxovat. A ta intenzivní práce během těch 4 dnů tam opravdu otvírá určitý uvědomění. A to napojení právě sám na sebe, jak zmiňoval tady Jarda, což je právě to, co ta metodika umí. No je to vlastně vtipný, že musíme mít nějaký kurz na to, aby jsme se napojili sami na sebe. Ale ono je jedno přesně, jakým kurzem, nebo metodou, nebo knížkou, nebo čím k tomu dojdete, ale prostě vždycky vám do toho života přijde přesně něco, co vás zaujme, co chcete vyzkoušet a vy tam najdete vlastně to, co hledáte. A jestli to budou naše kurzy nebo něco úplně jiného, tak je to jedno. Vlastně všechno to vede k tomu napojení, k tomu vědomému člověku, který je zodpovědný za to, co říká, co dělá, jak se cítí. A jaký to má dopad vlastně na to okolí. A potom se začne chovat jinak k lidem, jinak k přírodě, jinak sám k sobě. A to je vlastně to, co
ta metodika dělá. Kurzy eov.cz a tam máme vzadu nějaký letáčky, takže budete chtít, můžete se podívat. Jirka chtěla taky zmínit nějaký místní kurz. Já přemýšlím, že se to úplně nehodí, ale nebylo by fér, kdybych neřekl, že to, že se tady dneska koná EOV a to, že jsme se o tom s Jardou začali poprvé bavit, tak za to může vlastně soused tady po dva domy vlevo, nějaká Vendula Roznerová, která má tady takovýhle třeba pro místní, to vás zajímalo, tak ona je bohužel dneska nemocná, ačkoliv se na tom slyšela, tak nemohla dorazit. Máte tady ono to není nefér. Říkám, že to není nefér, protože my s Pavlou v podstatě teď už víc školíme a vlastně ten záměr je šířit tu metodu dál právě přes ty lektory. A právě tím naším cílem je to, že ta bude síť těch lektorů, protože když se pracuje individuálně, tak pro někoho je problém přejíždět přes celou republiku. Pro někoho ne, měli jsme dítě, který za náma jezdilo z Rakouska. A pak někdo z Hradce, který je vedle Pardubic 20 km, mi říká, no ale my jsme až z Hradce. Jo, takže vždycky to záleží na vás a vždycky říkám, že není náhoda, kdo vlastně ke komu se dostanete, nebo kdo vás osloví, protože ten člověk v ten daný moment prostě vám má co nabídnout, má vám co předat. Takže je jedno, jestli půjdete k nám nebo k někomu jinému, protože prostě ten cíl je to šířit a to dostat právě do těch škol. A to, co já jsem chtěla zmínit na začátku, je, že vlastně v tom Mexiku to hlavní, co reportovali ty ředitelé, bylo, že kompletně vymizela šikana v těch školách, ve kterých vlastně se pracovalo s extraokulárním viděním. A ta práce s tou maskou, my máme koncept na práci s dětma ve školách a pomalinku objíždíme školy, který to začíná zajímat, nebo který nás kontaktujou. A děláme tam takovýhle besedy, bavíme se o tom, co ta metoda umí, jak by to mohli využívat v rámci právě té práce s těma dětma. Teď teda v únoru máme konečně vlastně prvního učitele ze školy v Klantnici, kteří se rozhodli, že metodiku chtějí zařadit do práce s dětma. A je to jenom o tom, že třeba ráno před tou výukou zařadí krátký meditační čistící cvičení pro to, aby se děti vyčistily emoce, negativní emoce, které si třeba přes víkend prožili nebo se na ně někde nalepili. A my vždycky se ptáme dětí, jestli si čistí zuby a všichni kejvají, že jo, protože prostě, že jo, jinak by byly špinaví. Ale když se zeptáme, jestli si čistí mysl, tak vlastně na nás koukají a říkají, jak jako. A já si myslím, že ty zuby jsou samozřejmě důležitý, ale proto, aby ta mysl mohla jasně myslet a mohly tam chodit tady ty všechny jako nápady, které tady přišly třeba u někoho skrze tmu, tak ta mysl prostě musí být jasná, musí se umět jakoby zastavit a vlastně v jeden moment sklidnit. A už jenom tohle cvičení, kdyby se třeba za nás zařadilo, tak by mohlo pomoct. A máme několik učitelů, kteří postupně zařazují určitý ty metodiky nebo techniky při práci s dětma, ale pořád je to hodně individuální, protože ten systém na to zatím není úplně nastavený. Ale my říkáme, že doufáme, že v tomhle životě se toho ještě dočkáme, že budou školy, které vlastně začnou s těma dětma pracovat a nejenom s EOV, ale s jiným přístupem vlastně k dětem a vůbec práce jakoby s těma v rámci té výchovy. Máte ještě na odchodnou otázku? Jirka? Nebo tady ruku? Já bych chtěla teda, teď jak jste mluvila o tom, tak mně to připadá, že to je strašně důležité dostat to do toho širokého podvědomí v těch školách, protože tam je teda opravdu co normálně. A někdy stačí, když teda začnou ty děti tím takovým ranním cvičením, že se jim to prostě, že jim to tam cinkne. Že nebudou třeba hned jít na ten kurz a
prostě najednou se naladěj, jak jste říkala, čistit zuby, ano, nejméně dvakrát denně, ale prostě uvolnit se, protože v té škole je teď takového napětí, že pro ty děti by to bylo úplně úžasné. A hrozně bych vám držela palce, abyste to prostě od těch školek dostali do škol a stačilo by prostě půl dne každý ráno, nebo půl hodinky každý ráno, aby ty děti se naladily jinak. A ten celý den už by byl prostě tím poznamenaný a byly by ty děti i šťastnější, uvolněnější a nebyly by tak, nechci říkat zlý, třeba agresivní. Ano, konkrétně to jedno cvičení, které by se dalo zařadit do výuky, není ani desetiminutový, má zhruba 5-7 minut. Takže to si myslím, že by se dalo zařadit, ale museli by na to být ty školy nastavené. A my hodně pracujeme s dětma, který si procházejí šikanou. Jak říkala Káťa, tak vlastně v Mexiku, kde to zařadili do škol, tak vymizela šikana a my máme taky v metodologii nástroj, jak odstraníme vlastně u šikanovaného dítěte to, aby byl vlastně, aby přitahoval toho agresora. A funguje to okamžitě. A to je vlastně cvičení, které používáme jak u dětí, tak ale i u dospělých lidí, nebo třeba u žen, který si projdou týráním a vlastně v té své auře nebo v tom svém energetickém poli vlastně vyzařují takový to vyplašení, to, že můžou přitáhnout někoho, kdo si na nich třeba schladí tu žáhu. Funguje to opravdu jak u dospělých, tak i u těch dětí okamžitě. S kým udělám cvičení, tak přijde následující týden, já se ptám, jak to funguje a šikana prakticky není. Ještě jenom říká, že já mám pocit, že ty děti nemají problém. Že kdyby právě jsme jenom tím svým příkladem šli a vlastně, když my bychom zapracovali sami na sobě, tak nepotřebujeme s tím, že ty děti mají svoji jakoby vlastní cestu a většinou, když se nějak projevujou a nám se třeba zdá, že je to negativní, jak jste řekla, že jsou zlí nebo tak, tak vždycky je tam něco v pozadí, co tomu dítěti jakoby chybí, třeba pozornost a vyžaduje jí vlastně tímhletím způsobem. A někdy právě i těm rodičům nebo těm učitelům prostě ukazují nebo zrcadlí, to je právě tam to nepochopení mezi tou starší generací a těma dětma, který v podstatě my určitým způsobem omezujeme. A tady ta metodika je jedna z mnoha forem vlastně, jak edukovat ty rodiče, potažmo ty, kteří s těma dětma pracují, aby vlastně uměli podpořit ten potenciál, aby je pochopili a vlastně sami byli spokojení se sebou, protože v tu chvíli, kdy budou s dětmi pracovat lidi, kteří mají rádi tu práci, mají rádi sami sebe, mají rádi děti, tak si myslím, že to bude úplně jinak. Ale já dost často vidím, že prostě jsou lidi, kdo tam, koho to nebaví, na ty děti nadávají a pořád hledají vlastně tu chybu v tom okolí. Ale ono to, proč se nám to děje, je v nás. No. Ale ono je to v tom kolektivním poli. A to je potřeba pochopit, protože to je to úplně jednoduché. Povídáte si s člověkem, je to docela normální člověk, pak nastoupí jako fotbalista do utkání, dostane se do nějaké emoce a klidně tam někoho sfauluje nebo praští loktem do ksichtu v tom zápalu toho boje. A když si s ním budete povídat, jako ty někdy bys někoho praštil do ksichtu loktem, on řekne, ne, to nemám k tomu žádný důvod, že jo. Ale nastane ta situace, to pole. A to pole třeba kamarád takhle pracoval s mentálně jaksi odlišnými dětmi, asi 2 nebo 3 roky, a na konci mu řekli děti, už na nás nejseš tak hodný jako na začátku. A i on sám se přistihl, že se nechal jakoby semlít tím polem, tím způsobem, jo? Na začátku on si vzal dítě na klín, jemu řekli ty kolegyně, to nesmíš. Nesmíš navazovat citovou vazbu s tím klientem, jo? Protože to by tam vneslo to. A to je to, co je, proč furt říkám od začátku, že to děláme společně.
že to je společný to pole. A my ho tvoříme. My ho spolu vytváříme, pořád spolu vytváříme to pole, kdekoliv přijdeme, kdekoliv jsme, tam to děláme společně. A když jsme vtaženi do nějakého pole, vy to vidíte na politikách, třeba na těch je to vidět krásně, že jo? To jsou docela třeba i normální lidi předtím. Ale prostě je vtažen do toho pole, do pole lobování, zájmu jedné strany, druhé strany, prosadit, hlasovat, přesvědčit, kompromis, nabídnout, obchodovat. A už to jede a stane se to normálním. Přečtěte si knihu Lží a klamem od agenta Mossadu, který tam vysvětluje, co se stane s člověkem, když je agentem Mossadu. A když studuje na agenta a cvičí a trénuje manipulaci s lidmi, podívat se na něj. A on tam říká, už od té doby nikdy jsem žádného člověka nevnímal jako normálního. Všechno byly pro mě případy. Jo, stačilo 5 minut rozhovoru a už jsem viděl, na co ho utáhnu, co to bude, sex, prachy, co to bude, na co ho dostanu. A už bych mohl, a už mě to bavilo začít hrát tu hru s ním. Popisuje to, protože jste v tom poli určitýho typu přemýšlení, typu to. A proto je tak podstatné tvořit to láskyplné pole. Jo? To pole lásky, ve kterým se to všechno děje potom samo. A už nemusí nikdo nic jako něco usilovat. V tom poli lásky se to začne odehrávat, jako když lítají špačci, jako když plavou delfíni, jako když fouká vítr, jako když se rojí včely. Kdo tam o co usiluje, prosím? Jako, kdo tam co trénuje? Jak to natrénovali špačci, že lítají tak pěkně v tom? Který tam furt kouká, jak to mám dělat? Jo? Pochopíte to, když vidíte Indiány, vidíte indiánskou slavnost, pohřební slavnost, kde tancují Indiáni velmi takový sofistikovaný tance pohřební a vedle nich se motají děti a prapodivně tam poskakují. Jako. A já jsem se ptal toho Mnislava, říkám, prosím dělej, takhle tam nechají ty děti. Při té pohřební slavnosti, to je vůbec jako nejúžasnější slavnost, kterou mají, že vyprovázejí tu duši. No a on říká, no jistě, že je tam nechají, protože ty děti se to nemůžou naučit jindy. Tam nejsou žádný kurzy tance. Indiáni nemají kurzy tance. Kurzy pohřebních tanců, prosím. Nemají. Oni mají pohřební tance a přitom ty děti to chytějí. Jo? Lidlofová popisuje, jak začnou indiánky strouhat maniok u hlízu a přijde holčička a říká mamince, že by chtěla taky strouhat. Ona má, je připravená, má pro ní malý strouhadlo, dají to, holka párkrát překoulí maniok, no a zase někam běží. A ta Američanka Lidlofová, metodička, že jo, Američanka, racionální bytost, se zeptá té maminky, proč si jí neporadila, jak to má dělat. A ta Indiánka se na ní podívá s úžasem a řekne, ale ona se to naučí. Jako všechny my ženy v tomto kmeni. Ona přijde znovu a zkusí to znovu. A bude to tak dlouho zkoušet, až to bude umět. Svojí rychlostí, svým tempem, tak, jak ona to bude dělat. A to je to, čím jsou ty Indiáni opojení. Mimochodem vidějí v noci, že? Indiáni loví v noci, ve tmě. Oni loví v noci. Vydá se tma, luk a šíp. A do tmy Indián a trefí černýho nějakého ptáka, který ještě do toho všeho černý, že? Řekla mi slovo. A teď tam byl syn náčelníka, ten ho dal studovat na školu k bělochům do města, protože Indián měl takový sen. Má syn, má i tam, tak tam šel. Syn se vrátil po letech ze studií, kamarádi řekli, jdeme na lov, a on neviděl. A jaké je řešení u Indiánů? Šamán má bylinky, potřel oči a chlapec viděl v noci. A pokračoval v lovu s ostatními. Jo, tam jsou na to asi připravený takhle. Ale to je to ono, jo? To, co nazývá ta Lidlofová koncept kontinua, toto je kontinuální vesmír, je moudrý, tvoří moudře. Všichni jsou připraveni na všechny situace, které je čekají v životě. My nejsme vytvořeni tak, jako že jsme tu ztraceni a nevíme, co máme dělat. Ale dovolili jsme chytrákům, aby nás dovedli do situace, kdy jsme uvěřili tomu, že potřebujeme všechny poradce na světě, finančního, právního, ekonomického, daňového, na vizáž, na oděv, kosmetického, potřebujeme kouče, jo, a tomuhle tomu jsme uvěřili. No. Takže je to prostě komplikovaná situace v tom smyslu, že jsme velmi ztraceni, velmi hluboko, ale ten tah toho
DNA, to znamená ty děti, které přicházejí, které to ukazují, oni vůbec jako je to nezajímá, že ty rodiče jsou ve strašce. Oni si přišli prostě s darama, s telepatií, s jasnoviděním. Se narodili rodičům, který jako teoreticky, by, jako, jak to tam geneticky zdědili, od koho jako, jo. Když bychom to brali my tak, že to je geneticky nebo tam zděděno, vůbec ne. Ty tam jsou posláni vesmírem, v tuhle tu chvíli, a protože i vesmír pracuje v určitých rytmech, který jsou jakoby daný, tak některé věci prostě nejdou udělat předčasně a některé pak se dějou sami, jo. A mezi tím se může dělat to nebo ono. Jak říká Ramta, je to jedno, co děláte. Zmoudření se nevyhnete. Jo? Proto miluju Ramtu. No to říká, to je úplně jedno, co děláte. To je úplně jedno, čím se zabýváte. Zmoudření se nevyhnete. Přinutí vás to, ten život vás tam dovede. Přivede vás do situace, kdy si řeknete, co to tady dělám, problém. Jo? To je ta krása. Ta krása té lehkosti a vedle toho můžeme tomu jít naproti, jako trochu. Ale musíme vědět, že pouze jdeme naproti. Jakože jdeme naproti, protože to, co to přichází, to, co ve skutečnosti provede tu změnu, tu neprovedeme my. Ažkoliv ji provedeme. Jo? A to je ta prdel. Co umíš, neumíš. Jo? A to je to, co takže ta levá hemisféra jako si vyláme zuby, pravá má záchvat smíchu. Tak to asi máme, co říkat. Přátelé, bylo to krásné. Moc krát děkuju děvčatům, že přišli se svým. Martin tu zůstal, a no, jednak si to užívá a jednak jste si mohli všimnout, jaký vytváří pole. Jo? A to je to, jako ten tár, který je, jo. No, takže... Dělá hloupýho. Někdy je taková metoda, že se analytik oblékne do někoho, kdo dělá hloupýho. Sokrates to byl jeden z prvních, který vysvětloval, že nic neví. A o toho přel své vědění, že neví nic ve skutečnosti. Vždycky říkal, jsem moudřejší než všichni ostatní o to, že ani já, ani oni nevědí nic kloudného, ale já vím, že to nevím. Zatímco oni si myslí, že něco vědí. Takže ho poslali na smrt spoluobčaním, že to je opravdu rozčilovalo. Podvratný element. Martine, takže já tě poprosím o závěrečné slovo. Protože díky tobě nás někdo 3 hodiny takhle hezky poslouchá. Kdo? Řekni mi kdo? Který to byl? Bez vat. Bylo to 3 hodiny? No, nebo já nevím co. Díl jedno, kolik je to hodin. Hele. Krásný. Přejeme tady Lívancovi, aby se prostě dařilo. Aby se vám tady dařilo, protože to je takový pěkný podhoubí tady. Dobrý prostor, který si přitahuje takhle ty věci, tak aby se dařilo dál takhle postupovat, prohlubovat, připravovat postupně přechod na tu bránu těmi skvělými, tu husím masem na Vánočce. To je neuvěřitelný. To nemůže udělat nikdo jiný než hokejista. Takový lidi. Mám v tom hokej. Tak jo, takže děkujeme mnohokrát vám, že jste přišli hlavně a že jste takhle tvořili krásnou možnost
společně užívat a sladky,